Dobrý den, já vám přeji všem příjemné odpoledne a jsem velmi ráda, že vás můžu přivítat při našem webináři, který je druhým dílem Desatera práce s heterogenní třídou 2. Chceme s vámi určitě, tak jako vy s námi, strávit příjemné odpoledne a k tomu nám pomohou naši hosté. Představím vám je, mám zde po své pravici pana ředitele Jiřího Vymětala ze Základní školy Svatoplukova Olomouc. Dobrý den. A pana učitele českého jazyka a výtvarné výchovy z druhého stupně na základní škole, také Základní škole Svatoplukova Olomouc, pana učitele Filipa Svobodu. Dobrý den. Máme tady ještě pomocnici, moji skvělou kolegyni, která bude obsluhovat chat, bude s vámi komunikovat na chatu, kolegyni Ivu Lichtenberkovou, takže dobrý den. I ta vás zdraví. Vítám vás. Paní kolegyně Iva v průběhu naší prezentace bude vkládat odkazy, s kterými vy už můžete pracovat v rámci toho tématu, který vám tady představujeme. Jak už jsem řekla, náš díl se dnes nazývá Desatero práce s heterogenní třídou 2. Z toho vyplývá, že už máme za sebou heterogenní třídu 1 a před sebou heterogenní třídu 3, ale k tomu se ještě vrátím. Jaký byl náš záměr, když jsme s kolegy tyto webináře připravovali, nebo celé tady toto vzdělávací penzum? Tak naším cílovým stavem nebo cílem bylo, že dobrý učitel respektuje různost svých žáků a vytváří ve výuce podmínky pro to, aby je co nejčastěji přistihl při úspěchu. My si teď budeme říkat, jak tady tohoto cíle dosáhnout a jak to třeba dělají právě v základní škole v Olomouci. Řekněme si nejdříve, co to je heterogenní třída. Heterogenní třída je určitě každá, se kterou vy, co se na nás díváte, pracujete, protože v dnešních školách máme děti s různým kognitivním nadáním, z různého rodinného prostředí, s různou podporou v rodině, děti nadané, děti se speciálními vzdělávacími potřebami. V současné době u nás rezonují samozřejmě také děti s odlišným mateřským jazykem i s přílivem dětí a začleňováním dětí z Ukrajiny nebo s adaptací dětí z Ukrajiny v našich školách. Tak práce v heterogenních třídách je pochopitelně pro všechny učitele stálou a náročnou profesní výzvou. A právě naší ambicí bylo nabídnout vám určitou pomůcku jako odborníkům na vzdělávání, jak aby už budete třeba vědět nebo přemýšlet o tom, jak této pomůcky využít. Jak už jsem říkala, nabízíme trojúrovňové online vzdělávání. Nevím, jestli vy, co jste dneska připojeni, už jste viděli nebo měli možnost zhlédnout heterogenní třídu 1, kde jsme se věnovali zásadám, které se zaměřovaly na utváření pozitivního klimatu. Jak vidíte, tam ta čísílka, ještě se k tomu dále dostaneme, tak v té jedničce jsme mluvili o zásadách 1, 3 a 10, což bylo vytváření třídních pravidel, vytváření a respektování nějakých rutin, nastavených rituálů a také úprava pracovního prostředí. Dneska se budeme podrobně věnovat výuce srozumitelné pro všechny žáky prostřednictvím zásad 2, 5, 6 a 9, které vám za chvilku podrobněji představíme. A čeká nás ještě zásada 3 a o tom budete určitě všichni, teda heterogenní třída 3, která bude zaměřena na diferenciaci a individualizaci výuky a tu budeme natáčet v základní škole v Krnově, takže vidíte, že napříč republikou natáčíme a zprostředkováváme vám kvalitu výuky vlastně ve všech krajích, protože první jedničku heterogenní třídy jsme natáčeli v Ústeckém kraji v základní škole Libouchec. Tak, co máme tedy před sebou a za sebou? Každý ten modul práce s heterogenní třídou 1, 2 a 3 má část, kdy máte k dispozici videohospitaci z výuky. Poprvé to byla matematika na prvním stupni ze Libouchec a poté webinář, který se koná samozřejmě i teď. Takže teď jsme u té dvojky. Budeme mít k dispozici, a vy už jste včera dostali videohospitaci z výuky českého jazyka, která je provázena rozhovory právě s ředitelem školy a učiteli 6. ročníku.
Pak bude následovat, jak už jsem o tom mluvila, práce s heterogenní třídou 3, kde opět budeme sledovat výuku na druhém stupni základní školy a bude to pokračovat vlastně ve stejném nastaveném systému. Jaké jsou ty moduly online vzdělávání Národního pedagogického institutu České republiky? Tak ty jsou právě vytvořené metodické materiály, s kterými můžete pracovat, dále právě natočené video z výuky ze školy. Nyní máme kazuistický webinář. Na tyto kazuistické webináře by měly navazovat kazuistické semináře se sdílením takzvaně face to face v menších skupinách a také na naší práci Národního pedagogického institutu České republiky tady v Praze pak navazují krajská pracoviště Národního pedagogického institutu České republiky, které pro vás budou pořádat se svými lektory na základě těchto metodických materiálů prezenční semináře právě blíže třeba vaším městům. Tak, dneska si budeme, jak už jsem říkala, prostřednictvím videohospitace v základní škole a mateřské škole Olomouc, Svatoplukova 11, představovat zásady, kde se podíváme na vytváření pestrých společných učebních situací, kooperativní výuku, používání jednoduchého jazyka s možností vizuální podpory pro žáky, dále jak se učitel může ujišťovat, že si všichni žáci vědí rady po zadání úkolu i v průběhu jeho plnění a jak také nastavit kritéria hodnocení tak, aby mohli všichni žáci zažívat úspěch. Jakmile si představíme tyto čtyři zásady, o kterých jsem teď mluvila, tak samozřejmě bude pro vás i prostor pro dotazy a sdílení. My budeme samozřejmě rádi, když prostřednictvím chatu, který je vám k dispozici, budete reagovat, budete třeba s námi sdílet zkušenosti a nebo případně pokládat otázky k tématu, pokusíme se vám je zodpovědět. Tak, jak na výuku v heterogenní třídě? Tyto pomůcky, co vám představujeme, jak už jsem mluvila o tom, že jsme vytvořili desatero úspěšné práce s heterogenní třídou společně s kolegy a na to desatero navazuje takzvaný checklist, který nám vlastně poskytuje takovou lepší orientaci v tématu, prostor pro vlastní sebereflexi, plánování dalších kroků individuálně a spolupráci s kolegy při vzájemném sdílení. Přínos pro učitele to by měl přinést to, že pestrý kolektiv nebo heterogenní kolektiv žáků se mu usnadní jeho vedení, bude umět vytvářet vhodné podmínky pro realizaci výuky. Je to také důležité, což pro zachování si vlastní psychické pohody. Všude dnes mluvíme o wellbeingu žáků. Samozřejmě je důležitý i wellbeing učitelů a to, že učíme dobře, je určitě pro tu naši vlastní psychickou pohodu velmi důležité. Je to také důležité pro posilování pedagogického sebevědomí v učitelské praxi a jak už jsem mluvila o wellbeingu žáků a o tom, aby se jim dobře učilo v bezpečném prostředí, tak k tomu také ty naše pomůcky směřují. Tady vidíte infografiku, jak se můžete, je to taková inspirace pro to desatero Národního pedagogického institutu, desatera úspěšné práce v heterogenní třídě. Já jsem ještě neřekla, že všechny zásady jsou k dispozici na webu Zapojme všechny, který je součástí vlastně, nebo který tvoříme v rámci Národního pedagogického institutu. A Iva vám postupně bude vkládat odkazy, jak už jsem mluvila o tom checklistu, na tutoriál k checklistu i k jednotlivým zásadám, které dneska budeme probírat. Ale vy v celém tom seriálu na záložce Zapojme všechny naleznete vlastně všechny zásady pěkně za sebou. Takže tady máme jedničku až pětku a já postoupím k zásadě 6, 7, 8, 9, 10. Jak už jsem říkala, pro webináře jsme si je rozdělili trošku na přeskáčku, protože jsme se soustředili právě na vytváření toho příjemného pracovního prostředí nyní na výuku pro všechny žáky a také na tu individualizaci a diferenciaci. Tak kdo má zájem, tak už může vlastně prostřednictvím QR kódu si checklist otevřít.
Zde máme ukázky checklistu. Tady máte třeba příklady checklistu pro pětku, pro zásadu 5, vytvářejme pestré učební situace, a pro zásadu 9, to znamená k tomu hodnocení žáků, ale takto jsou vytvořeny a barevně odstupňovány všechny checklisty ke každé zásadě. Ty checklisty jsme vytvořili s takovým záměrem, až si každý učitel třeba nastuduje ty jednotlivá desatera, nebo si řekne, od kterého desatera chce začít, nebo která jsou mu nejbližší, která by byla pro něj teď nejjednodušší, nebo naopak, v kterých by se chtěl zdokonalovat, tak prostřednictvím tohoto checklistu vlastně máte rozfázované jednotlivé kroky, jak s tou určitou zásadou pracovat a jak pracovat na rozvoji svých profesních kompetencí. Nejsvětlejší část je vždycky první krok, pak máme samozřejmě podle odstínu odstupňovány ty další kroky. Tak já teď se zeptám, než představíme školu, Základní školu Olomouc Svatoplukova, protože jsme teď hovořili o pomůcce desatero úspěšné práce v heterogenní třídě a o checklistu, jestli pan ředitel i pan učitel měli možnost seznámit se s touto pomůckou a jestli ji nějak ve škole využíváte. Tak pochopitelně jsme se seznámili, protože nás čekalo natáčení, ale už dlouho dopředu. Tím, že se Zoni s tebou známe, nebo znám, tak mě včas informovala, co tady tvoříte, a spolu jsme to diskutovali, a pak, když už to byl ucelený takhle materiál, tak jsem to poslal společně s týdenním plánem, myslím, že dvakrát, jednou s doporučením, pak už s určitou urgencí, ať se na to naši zaměstnanci, naši učitelé zaměří, pročtou si to, ale v tuto chvíli s tím nepracujeme nějak jako záměrně, nemáme žádnou strategii, jak provázet pravidelně třeba hospitace nebo reflexi hospitací na základě tady toho checklistu, ale moje paní zástupkyně pro věci pedagogické, kterou jste viděli v ukázce, kdo si to pustil z výuky, která učí v tandemu český jazyk společně s Filipem, tak díky tomu checklistu má takovou oporu pro práci se začínajícími učiteli, kteří jsou u nás první rok, i ze studenty z univerzity, kteří k nám chodí na praxi. A věřím tomu, že nás to bude dál provázet dalším školním rokem, ale přišlo to v průběhu školního roku, takže už do zajetých kolejí, a ještě jsme nestihli na to nějak jako vymyslet strategie, jak s tím dlouhodobě pracovat, scházet se kolem toho. To nás možná ještě čeká. O tom si určitě pohovoříme. Zeptám se i pana učitele Filipa, jestli se seznámil s desaterem, o kterém jsme mluvili, i případně s checklistem. No, tak v rámci toho natáčení jsme se samozřejmě na to desatero podívat museli a i jsme ho nějakým způsobem studovali. Myslím si, že je to krásné zhnutí nebo spojení těch 10 zásad, které chtě nechtě my už nějakým způsobem používáme, akorát jsme je takhle nikdy nenazývali, a tady je to tak pěkně uceleně podáno, přehledně, i ta infografika k tomu pomáhá. A co se týče toho checklistu, tak ten jsme zatím úplně nevyužívali, nicméně myslím si, že během příštího roku, když se na to připravíme, tak to může být skvělý nástroj, který nás podpoří v tom, aby jsme se ještě lépe reflektovali tu naši práci, jestli to všechno zvládáme, takže myslím si, že jsou to určitě materiály potřebné a užitečné. A dlouhodobě vnímáme, že vracet se k těm jednoduchým zásadám a opakovat si je, co jsou pilíře pro nás, kvalitní školy, kvalitní třídy, je velmi potřebné. Máme nástroj, který nám to může usnadnit. Děkuji. Já ještě než nastane to představování vaší školy a vašeho skvělého pedagogického týmu, díky kterému jsme vlastně tu spolupráci s vámi při natáčení heterogenní třídy dvojky navázali, tak bych právě chtěla zdůraznit, že my jsme s kolegy vlastně tu pomůcku vytvářeli i si záměrem toho nejenom pro sebehodnocení učitele nebo vlastního profesního rozvoje, ale může to také využít třeba vedení školy nebo předsedové metodického sdružení, předmětových týmů, kteří třeba právě vedou, jak říkal tady pan ředitel, začínající kolegy a podobně. Může využít někdo z širšího vedení školy ty checklisty třeba k hospitaci, k vyhodnocování hospitací, k tomu,
tomu, jak ten učitel vlastně v těch svých profesních kompetencích třeba na tom je, a samozřejmě inspiraci a vaší kreativitě jako odborníkům na vzdělávání se meze nekladou. Já bych teď tedy, než si představíme první zásadu z těch čtyř, co dneska máme na programu, poprosila tady svoje báječné hosty, aby se představili svoji školu a aby nám řekli o tom, jak se jim daří vzdělávání právě v heterogenních třídách. Soně, díváš se na mě, tak dívám mám začít. Dívám se na tebe, dívám se na pana ředitele. A já poprosím Filipa, ať mě doplňuje, protože jako v pár větách představit specifika naší školy, nevím, jestli se mi úplně podaří a jestli bude pro mě jednoduché, protože tak, jak zmluvila, tak jsem si tak vybavoval jednotlivé zásady naší školy, v čem ta naše škola je možná trošku jiná než takzvaná klasická škola. Ale my se netajíme tím, že je pro nás inkluze fajn a že jsme inkluzivní škola a že každá třída je pro nás takový malý obraz nebo odraz společnosti, která je také pestrá. A proto ta heterogenní třída nebo inkluzivní třída je pro nás něco absolutně v pořádku, absolutně normálního, protože vedeme ty děti, připravujeme ty děti do života a potřebujeme, aby uměli s každým spolupracovat, aby si vážili přednosti každého člověka, s kterým se setkají nebo s kterým spolupracují, umí z toho těžit. A i my tu výuku se snažíme uspořádat tak a připravit tak, aby jsme saturovali potřeby všech žáků, jak, protože trošku zkoumáme i MBTI typologii, teorii typu, tak, aby jsme dokázali cílit na nějaké primární vlastnosti jednotlivých žáků, aby nám rozuměli, aby jsme pro ně byli čitelní, připravovali pro ně tu výuku tak, ať se v ní cítí dobře, bezpečně, a aby zažívali úspěch, aby zažívali určitou i dávku nekomfortu. To znamená, že ne vždycky jsme u stropu, ale vždycky nás čekají nové a nové obzory, nové a nové rozvojové oblasti, nové a nové výzvy, tak ne vždycky v uvozovkách pracujeme na jedničku, ale vždycky tak trochu na jedna minus, protože vždycky je kam dál popojit. A umět vyhodnotit, který žák zrovna potřebuje slyšet to povzbuzení, který žák zrovna potřebuje slyšet to. Ale tady máš ještě další úkol, který tě povede dál. To si myslím, že pro nás je takové stěžejní při práci v heterogenní třídě. Samozřejmě, jak zmluvila Zoni o tom wellbeingu, na tom u nás dlouhodobě pracujeme, ten si musíme připravovat, protože já jsem připomínat, protože já jsem přesvědčený o tom, že tvůrčí prostředí je to, kde jsou pozitivní emoce. A ty tři nejzásadnější pozitivní emoce mám pojmenované nadšení, radost, silný zájem, který by měl v těch třídách být cítit a který vytváří to tvůrčí prostředí, kde se člověk může posouvat, kde může růst. Nejen v té kognitivní stránce, ale kde roste i jako osobnost. A když mluvím i o rozvoji té osobnosti, tak další specifikum naší školy je to, že se zaměřujeme na hodnotové vzdělávání, protože vnímáme, že ty děti jsou otevřené i tady té oblasti života, rádi ji poslouchají, rádi se v ní rozvíjí a hodnoty, nějaký morální kredit, jsou pro ně důležité věci, na kterých rádi pracují, rádi diskutují a rádi je vnímají i u nás. Proto další takový rys si myslím naší školy je, že aspoň to tak vnímám já ze svého prizmatu, že jsme škola, kde jsou velmi zajímavé osobnosti, v mnohem rizí, v mnohem velmi kvalitní a myslím si, že tak, jak rozvíjíme potenciál u našich žáků, tak se škola snaží rozvíjet potenciál u každého zaměstnance. Každý u nás je někdo za něco zodpovědný. Každého se ptáme, co ho baví, co jsou jeho silné stránky, co může do toho růstu dětem, do toho života přinést. A to si myslím, že je taky velmi důležité i proto, že každý zaměstnanec u nás cítí, že to jeho místo má smysl a že v něm je tvůrčí, a že nerozvíjí jenom děti, ale rozvíjí se sám.
Filipe, doplníte mě nějak? No, pan ředitel říkal, že to v těch pár větách nezvládne, ale myslím si, že to docela zvládl. Já bych se na to podíval z pohledu toho učitele. Myslím si, že naše třídy, tak jak je máme nastavené, a vzhledem k tomu, jak pan ředitel řekl, že jsme docela inkluzivní škola, tak máme dost dětí s podpůrnými opatřeními. A 20 až 25%, což je jako skoro čtvrtinu. A pokud chce učitel vlastně v té třídě odvádět kvalitní práci, tak chtě nechtě se k těm zásadám musí přiblížit, aniž by je znal. Takže přestože jsme to neměli nikdy takhle v těch 10 bodech, tak nějakým způsobem jsme s těmi zásadami pracovali nevědomně a byla to prostě nutnost, protože jako učitel nechce, aby jeho děti byly neúspěšné, aby se trápili, takže musí nacházet cesty, jak ten dětem ten úspěch zpřístupnit. A to si myslím, že každý z mých kolegů, včetně mě, se prostě snažíme v těch třídách dodržovat. A pomáhá nám k tomu velká svoboda ze strany pana ředitele, který nám dává dost velkou metodickou svobodu. To znamená, můžeme skutečně ty svoje předměty učit, dalo by se říct, jak chceme, tak aby byly kvalitní. A s tím jsem se teda zatím ještě nesetkal, takže za to jsem velmi vděčný. A pomáhá nám k tomu i to, že můžeme učit v páru, což je velká výhoda. Takže jak na tom videu uvidíte, že spolupracujeme s kolegyní, spolupracujeme spolu už takhle druhým rokem a pokud ta párová výuka funguje a ti lidi si sednou, tak to má neskutečný přínos pro ty děti a i pro ty učitele, protože se navzájem obohacují. Takže myslím si, že... No. To jsem zapomněl říct, protože jako takovým dominantním rysem naší školy je to, že je nás hodně. A je nás hodně díky tomu, že až na jednu třídu, v každé třídě je minimálně jeden asistent. A velké předměty a na prvním stupni, třeba v prvních třídách, učí dva učitele dohromady plus asistent. Takže se stane, že ve výuce většinou jsou dva dospělí, někdy tři, někdy čtyři. A to pak s tou heterogenní třídou se pracuje trošku jednodušeji, když se někdo může soustředit na děti, které potřebují podporu, povzbuzení, nasměrování. Někdo se věnuje tomu širokému proudu a někdo stanovuje ty náročnější mety a ten nekomfort dětem, které jsou nadané. Ale jak říkal Filip, jako to předtím je taky důležitá předehra, aby se ti dva pedagogové sladili osobnostně, aby spolu uměli spolupracovat, chtěli spolupracovat a aby tam mezi něma byla určitá profesní vášeň. To určitě teď uvidíme. Já si teď jenom představuji, jak někteří namítáte, že jste na třídu třeba 30 žáků v heterogenním kolektivu sami, takže tady pak se můžete obrátit na pana ředitele, jak dobře využívat a nastavovat vlastně PH, Max a tandemovou výuku ve škole. Tak pojďme si teď projet nebo představit jednotlivé zásady a také určitě už všichni čekáte na spojení s videoukázkami, které pak budeme komentovat. My tedy teď začínáme zásadou 5, která nám představuje takovým motem vytvářejme pestré společné učební situace a motivujme žáky ke kooperativnímu učení. Přínos pro žáky, když je budeme vlastně motivovat ke kooperativnímu učení a budeme vytvářet pestré učební situace, je ten, že během výuky dostávají právě všichni žáci v tom heterogenním kolektivu příležitost pracovat způsobem, který jim vyhovuje a učební situace se střídají tak, aby žáci mohli využívat pro ně osvědčené postupy. To znamená, když bych to komentovala, učitel není monopolním zdrojem informací, který sedí za stolem a předává žákům informace, které si zapisují, pak je z toho zápisu vyzkouší, ale že moderní výuka dneska vypadá určitě jinak. Co to je kooperativní učení, si určitě můžete nastudovat právě na webu Zapojíme všechny podrobně v zásadě 5, ale je to učení, které je organizované jako společné ve dvojici, v menší či větší skupině a žáci si vlastně rozvíjejí žádoucí měkké dovednosti, které budou potřebovat pro život. To znamená schopnosti a dovednosti vzájemné spolupráce, komunikace, poskytování zpět vazby,
pomoci, podpory, sdílení odpovědnosti a zastávání různých specifických rolí ve skupině, případně i řešení problémů a rozvíjí si také kritické myšlení a kreativitu. Máme samozřejmě také pojem kooperativní vyučování, to znamená, že už ta výuka sama je učitelem uspořádaná tak, aby byla právě na principu spolupráce žáků v celé třídě nebo ve skupinách a dvojicích uspořádána. Také pomáhá rozvíjet aktivně a aktivně využívat žákům intrapersonální a interpersonální dovednosti. A důležitou věcí je, o tom jsme se intenzivně i při natáčení bavili, že učitel má větší možnost zohlednit učební styly žáků. V té zásadě 5 je máte podrobně popsány. Pojďme si je aspoň vyjmenovat. Pan ředitel už tady mluvil o tom, že respektují osobnost každého žáka a jeho individuální schopnosti, dovednosti, ale takové základní rozdělení na učební styly žáků, že některým žákům vyhovuje spíš ten jako kdyby vizuální přístup, některým verbální, auditivní, nebo máme žáky také typu taktilně kinestetického. To znamená, že třeba zrovna při té kooperativní výuce, při výuce ve skupinách, kdy se žáci mají možnost mezi sebou diskutovat, tak mají možnost se uplatnit všechny tyto učební styly žáků a každý žák si z toho vybere něco pro sebe a učí se pak také efektivněji. Abychom měli tu kooperaci žáků funkční, tak tady máme nějaké indikátory, které zvyšují šanci na úspěch při snaze poskytnout prostor pro kooperativní učení. A tím je heterogenita, to znamená, že ve skupinách mají zastoupení různé typy žáků, potom spolupráce, vzájemná vazba jednoho žáka na druhého. Individuální odpovědnosti se také žáci učí při společné účasti na nějakém úkolu, při společné práci. Jsou schopni prokázat svůj pokrok v učení, využití také sociálních dovedností, o tom už jsme mluvili v rámci rozvoje měkkých dovedností, kdy se žáci rozvíjí v takové přirozené sociální skupiny. A důležité, jak se také dozvíme v závěru u hodnocení, tak je také velmi důležitá reflexe té skupinové činnosti. Máme tady takové praktické typy. Vy vidíte ve videoukázce, jak se rozdělovali žáci ve třídě tady pana učitele, ale utvářet skupiny jdou různě. Je vhodné pro zachování té heterogenity, aby si žáci třeba netvořili, když vy máte nějaký záměr, jak tu skupinu uspořádat a jak ty role žáků nastavit, tak různými typy losování. Losovátka jsou součástí přílohy elektronické publikace, která také vznikla právě tady k tomu desateru zásad úspěšné práce, kterou si budete moci i vytisknout, a je tam právě takový námět, jak třeba z losovátky pracovat. Bude to také na webu Zapojíme všechny, ale zatím teda nemůžeme sdílet odkaz. Takovým prvním praktickým typem je například najdi svoje jméno, kdy učitel vytvoří z lavic hnízda, do každého hnízda rozloží jména žáků a úkolem je najít si své místo a zůstat v tom hnízdě, kde žák najde své místo, své jméno a co hnízdo, to pracovní skupina. Tady máme další praktický, už složitější typ, kdy to se například rozdělují žáci do skupin pomocí vypočítaného příkladu, ale vy určitě přijdete na další a další možnosti. Nebo mohou žáci obdržet krátkou křížovku, v tajence se dozvědí název skupiny, žáci se stejnou tajenkou tvoří jednu skupinu. To byl jenom takový jako námět, abychom vás trošku třeba nakopli, jak ty skupiny vytvářet. A máme tady ještě výukové metody podporující kooperativní učení, kromě toho, že vytváříme skupiny ve výuce, v běžných vyučovacích hodinách, tak také projektové vyučování, diskuze, brainstorming nebo metoda sněhové koule, která je také známá jako pyramida, kdy úlohu nejprve řeší jednotlivci, pak nám vznikají dvojice, navazující úkoly z dvojic, vytváří čtveřice a podobně. Určitě si to opět můžete nastudovat. Další takovou výukovou metodou podporující kooperativní učení je například hraní rolí. Tam se nám krásně uplatní všechny vlastně učební styly žáků, kdy vlastně mohou být v pohybu, dělat praktické činnosti nebo si vyzkoušet různé teoretické předchozí znalosti v různých životních situacích.
Tak, my teď směřujeme k první ukázce. Já bych teď chtěla jenom říct, že trošku se nám tam ty zásady prolínají, protože samozřejmě v přirozeném vyučovacím procesu je prostě normální, že ne, je jedna zásada prolíná druhou. Takže pozorně sledujme a pak si k tomu něco řekneme. My jsme se minule bavili o různých žánrech. Bavili jsme se o třech žánrech, které jsme si v knihovně společně i ochmatali s paní knihovnicí. A nás by zajímalo teďka, jestli si o těch žánrech trošku něco pamatujete. Ale aby to nebylo rovnou, že na nás budete chrlit, tak my vás poprosíme, abyste se pobavili nejprve ve dvojici, jaké žánry jsme společně objevili a co si o nich tak nějak pamatujete. Co jste si řekli společně? Barčo. Tak sci-fi, jakože se tam bude zmeči a že tam nějaký mimozemčení a Sáry? Že jako třeba se světelným mečem. Jo, když už meče, tak dejme tomu světelné meče, super. Dokázal by mi někdo říct, že má třeba teďka sci-fi literaturu na svém stole? Písečníci a bludný asteroid, paráda. Má někdo nějaký horor? Není to úplně horor, ale jsou tam hororové prvky. Aha. Máme tady jednoho zástupce fantasy literatury, je to Harry Potter. Máme tam zástupce sci-fi literatury, je to Písečníci a bludný asteroid. A dalo by se říct, že horor je v podobě Volání netvora. Super. Dneska jsme se s paní učitelkou rozhodli, že představíme jaký další žánr. Tak, to se podíváme. Máme tady takový obrázek, který vám přiblíží, jaký žánr budeme dneska odkrývat. Co by to tak mohlo být za žánr? Jaký žánr nás čeká? Kdo ví, tak se hlásí. Vicky, jaký žánr? Detektivka. Kdo si myslí, že nás čeká detektivka? Tak, máte pravdu. Dneska nás čeká detektivka, do které se sami vžijete. Zkusíme odhalit knihu, se kterou jsme pracovali minulou hodinu. Zkusíme odhalit, kdo je fantom školy. A ještě předtím, než se do toho vrhneme, máte nějaký vy znalosti o detektivce ještě předtím, než se tomu budeme vůbec věnovat? Víte vy něco o detektivce? Jardo, víš něco o detektivce? Většina jsme něco pátrali, že někoho zabili a někdo to udělal, ale to udělal vstoupě. Velmi dobře. Barčo? Třeba když se stane nějaká vražda nebo někdo zmizí, tak se tam hodně často řeší něco. Mm-hmm. Přímo nám i ukáž, co čteš. Viděla jsem, že si chystáš. Mm-hmm. Takže? Enola Holmesova a Případ bolestných kytic. Mm-hmm. A teďka vás rozlusujeme do skupin. Paní učitelka vždycky zavolá určitý počet žáků a ti přijdou si vylosovat náhodně barvu. Půjdeme po částech, takže poprosím Denču, Luci Navrátilovou, Sáry, Kláry a Adama. Losuje si první skupinka od pana učitele. Vaším úkolem teďka bude se rozdělit do skupin tak, aby byly zastoupeny všechny barvy. Tak holky, vy už jste společně, jo? Koho hledáte? Kdo vám chybí? Teď vás požádám, abyste se sesedli do těch skupin a vytvořili takovou detektivní kancelář, jo? Takové hnízdečko. Nejlépe, když ty hnízdečka nebudou úplně blízko u sebe, ať si navzájem neškodíte, jo? Vítám vás, milí detektivové, jenom abyste si nemysleli. Všichni tvoříte jednu skupinu. Akorát, protože vás je tolik, tak jsme vás museli rozdělit na jednotlivé skupinky, ale dohromady všechny vaše čtveřice zastávají jednu velkou čtveřici, ve které se propojujete. Každý z vás má nějakou barvu a ta barva je spojená s nějakou postavou, s nějakým detektivem. Pozorně se podívejte, s kým teďka jste, kdo je váš parťák, protože teďka jste se domluvili, že vyrazíte na průzkum. A vzhledem k tomu, že vyrážíte na průzkum za jednu postavu, tak se musíte s tou jednou postavou i setkat po čtveřici. Takže teď vás požádám, abyste se sedli podle barev.
S jakým záměrem ty skupiny tvořily? Pan učitel teď rozdýchává to, že se viděl. Bylo to silné. Tak my jsme se rozhodli, že, nebo tam bylo na začátku to losování, kdy jsem tam trošku ironicky poznamenal, že to je náhodně, to děti věděli, že to není náhodně. My jsme nějakým způsobem rozdělili podle barev, takže každý a ty barvy vždycky reprezentovaly nějakou postavu nějakého detektiva z té knížky, kterou jsme četli. Já to teď nechápu moc. Jakože to bylo náhodně a nebylo, to znamená, že vy jste už věděli dopředu, kdo s kým bude ve skupině, tak aby i ta samotná skupina byla heterogenní. Ne. Ta první skupina, kterou jsme vytvořili, heterogenní nebyla. Tam jsme právě zohledňovali to, kteří žáci jsou ti nadaní a kteří naopak pracují pomalejším tempem. Takže tam jsme to rozhodli my, protože ty žáky nějakým způsobem známe. A to, že to je náhodně, jsme jakože před nimi hráli, ale oni si toho byli vědomí, že si děláme srandu, protože v tom losovátku byli fakt jenom ty čtyři barvičky, takže byli si toho vědomi, ale nevěděli, kdo je nadaný a kdo je ten s tím pomalejším tempem. To jsme jim samozřejmě neříkali. To je to didaktické umění učitele. Děti ten záměr nepoznají, ale ten záměr učitele je učit. Takže každá ta barva reprezentovala nějakou postavu a ta postava, ty jednotlivé postavy byly odstupňované složitostí těch úkolů, co měly plnit. A co jsme nechali svobodně na žácích, tak bylo vytvořit tu skupinu z těch jednotlivých barev, kdy v každém musela být zastupena vždycky jedna barva, to znamená jedna z těch postav. Takže tam vlastně v té fázi toho skládankového učení pracovali žáci napříč tím nadáním. Takže vždycky v každé skupině bylo jedno dítě, které jsme my vyhodnotili jako že spíš nadanější, nebo že potřebuje náročnější úkoly. A vždycky tam bylo aspoň jedno, které naopak pracovalo trošku pomalejším tempem a potřebovalo snazší úkoly. A pak pracovali, vlastně na konci té ukázky dochází k tomu, že se mají vrátit, nebo že se mají setkat společně v těch barvách, to znamená byla tam nějaká žlutá, zelená, modrá a tak dále. A to vlastně bylo to, že vyráželi za tu jednu postavu a společně plnili to složitější zadání. A pak, když se vrátili do těch skupinek, do té detektivní kanceláře, tak tam už potom pracovali společně zase na příštím nadáním. To jsem to trošku říkal tak kostrbatě, jako nevím, jestli... Jestli jsem to dobře pochopil, třeba žlutá byly děti, kteří vyžadují složitější úkoly, a třeba modrá byla skupinka dětí, které dostali jednodušší úkoly, které zvládli splnit bez toho pomoci. Přesně tak. Mm-hmm. A oni, oni potom měli volnost v tom, jak se spojí, který nadaný bude ke kterému pomalejšímu a tak dále, prostě jak utvoří tu skupinku. Tam měli svobodu. No, ale... Zorně, teď jsem si práskl, že jsem si to nepustil. Tak já ti ale děkuji za vysvětlení. Teď si určitě pomohl všem učitelům k pochopení tady té ukázky. Pustím, my tedy budeme pokračovat. Jaké jsou přínosy pro žáka i učitele? Už jsme si trochu osvětlili u zásady 5. Jsou to určitě pozitivní změny ve vztazích a komunikaci mezi žáky i ve vztahu a komunikaci žáků vůči učiteli. Já myslím, že z ukázky už jsme viděli uvolněnou a příjemnou pracovní atmosféru ve třídě. Mluvila jsem už o tom zohlednění různých učebních stylů žáků, možnosti posunout vlastní výuku na vyšší úroveň směrem k modernímu vyučování. Důležitá je také ta věc, že žáci jsou při vzdělávání právě aktivní, že objevují, rozvíjí ty dovednosti důležité pro budoucí uplatnění v životě a neodsedí si vlastně třeba 5 hodin jenom ve své lavici posloucháním už hotových informací. Tak, učitel zde také působí, tak jako pan ředitel působí jako průvodce učitelů ve své škole, tak učitel působí tady jako průvodce při vzdělávání žáků a ne právě jako jediný zdroj těch informací a vědění pro žáky. Tak, my tady máme rozepsaný ten checklist, o kterém jsme mluvili. V zásadě 5 vlastně v těch základních bodech pro učitele, kdy učitel při zavádění postupuje nějakými kroky v té kooperativní výuce, kdy nejdříve se doporučuje pracovat s dvojicemi žáků a postupně počet žáků třeba ve skupinkách zvyšovat.
Dále také pravidelně učitel zařazuje do výuky reflexi práce, ve které žáci tu týmovou spolupráci hodnotí. Uvidíme v pozdější ukázce. Učitel sleduje a podporuje fungování samotné kooperace a plánuje a realizuje metody skupinové práce a kooperativní výuky, které si žáci sami volí. Já teď se zeptám Ivy, jestli máme nějaké reakce na chatu, kterým bychom se měli věnovat. Teď přišla akorát reakce v tuto chvíli, ano. Učit ve dvou a s asistentem je něco jiného, než mít silné heterogenní skupinu 30 žáků a učit sám. Bohužel mi nikdo nedokázal doposud odpovědět, jak efektivně pracovat za těchto reálných podmínek, aby se všechny děti rozvíjely a splnil se požadovaný plán. Pan Jiří Bánovský. Já už jsem vlastně tady tyto reakce trošičku komentovala a předpokládala. Ano, situace v každé škole je jiná. Je potřeba prostě hledat způsoby, jak třeba i sám naplánovat nějaké, záleží to na kreativitě učitele a naplánovat určité kroky. Nemusíte být maximalistický, určitě můžete začít od těch základních věcí, kdy se třeba dvojice žáků nebo skupiny dají udělat v každé třídě. Chcete to nějak komentovat? Jo, já chápu, jako je těžké začít. Samozřejmě my máme to velké požehnání, že máme kolektiv, ve kterém se dobře spolupracuje. Ale když jsem byl v rámci jiného projektu na hospitaci v Brně, tak podobnou hodinu ve 45 minutách zvládla paní učitelka úplně sama. A jako samozřejmě, když jsou dva učitelé, tak ta laťka se trošku zvyšuje tím, že oba dva do toho přispívají a tím pádem i může ta kvalita růst. Jo? Nemusí, ale je tam asi nějaká jako ta tendence k tomu růstu, ale jde to zvládnout i sám. Jakože dá se to zvládnout a probíhá to. Ale určitě to není hned, vyžaduje to nějaké úsilí a tím nechci zlehčovat náročnost práce každého z vás, který se na nás dneska díváte. Tam jako, jak jste říkala správně, tak začít prostě po malých skupinkách. No, tak když začnu ve dvojicích, ono často probíhá to, že my se ptáme těch žáků na nějaké otázky a teď chceme tu konkrétní odpověď od toho jednoho žáka a vlastně tam probíhá jenom ten dialog mezi učitelem a tím žákem a ten zbytek sedí a poslouchá to. Když dáme tu možnost těm dětem si to říct ve dvojicích, už to je jako první krok k nějaké kooperaci, tak ty názory zaznívají mezi žáky a vzdílí se a všichni vlastně mluví zároveň. Tak občas trošku polevit možná v touhou kontrolovat to, co si ty děti vždycky řeknou a trošku jim věřit, že si sdílí tu otázku a začít po malých kručcích. A to skládankové učení, co my jsme v té hodině realizovali, tak jde zvládnout třeba postupně, nemusí fakt rovnou se vehrnout do této metody. Děkuji, chceš to nějak komentovat? Já bych to jenom podtrhl, to, co říkáte. A ne všechny hodiny učíme v tandemu. Ano, až na jednu výjimku, ve všech třídách máme asistenta pedagoga, ale to neznamená, že ten asistent to nelze, aby připravoval každou hodinu s učitelem. Je tam opravdu jako ta dopomoc. Když hodíme nějaký laso, tak ho chytne, naváže, ale většinou se věnuje dětem, kteří tu podporu potřebují. A asistent, když náhodou vypadne, tak jsme ve třídě sami, i v té třídě, kde asistent bývá. A i tak se snažíme tu výuku odvést na základě těch parametrů kvalitní výuky, tak ať zvoní, tak jak říkala v úvodu, tak ať každé dítě nachytáme při úspěchu. Ano. A já myslím, že každý z nás, kteří jsou tady připojení, tak to cítí a snaží se. Ano, my v některé hodiny máme zjednodušené tím, že je připravujeme, zjednodušeme. Jsou fajn v tom pro žáky, že tam jsou dva učitelé, kteří připraví, realizují a reflektují ve dvojici. Hází, jak říká Filip, si tu laťku výš, ale to neznamená, že je ta výuka mnohem lepší než výuka pana učitele, který teďka píše, který je v té hodině sám, ale jde do té hodiny s přesvědčením, že ji chce udělat dobře a že chce každého žáka nachytat při nějakém úspěchu, aspoň za ten týden a při přípravě přemýšlí,
jak to udělat tak, aby ty děcka šly po stupincích a ten, kdo bude mít rychlý úkol splněn, aby měl připraven nějaký materiál, nebo aby byl oporou pro nějakého spolužáka, který to potřebuje. A přitom tam vždycky budou nějaké úkoly, za které může ocenit i dítko, který je pomalejší, nejistější. A samozřejmě je podle mě nutné dodat, že to nejde zvládnout vždycky. Nejde každá hodina udělat tímto způsobem. Můžeme se o to snažit, to je podle mě to nejdůležitější, aby jsme se snažili tady toho vždycky dosáhnout, ale ne vždycky jsme úspěšní. A to je podle mě jako přirozené v tom učitelském povolání, že někdy se nám to nepovede. A já když jsem byl učitel, ještě na ředitel, tak tehdy jako asistenti nebyli. Učil jsem výuku sám, vždycky jsem měl velmi početné třídy a bavilo mě to ve velmi početných třídách. A vždycky, když přišel někdo na hospitaci, jak jsem předvedl špičkovou hodinu. A říkal jsem si, že hrozně, že mě mrzí, že tam v té hodině, každou hodinu někoho nemám, kdo by mě donutil tím, že mě pozoruje, ke špičkovým výkonům. Protože jsem trošku exhibicionista a toto mě podporuje k tomu, abych ze sebe vyždímal kvalitu. A takhle, když učíme v tandemu, nebo je tam ten asistent, tak jako to mě povzbuzuje k tomu, abych byl kvalitní učitel. Dobře. Tak možná doporučím si představit, že vás někdo sleduje. Nebo si pozvat někoho na hospitaci. Jo, zvěte si ředitel na hospitaci. My, když jsme představovali tady tuto zásadu, tak tam třeba bylo i představené projektové vyučování, nebo různé metody se třeba dají použít na úvod hodiny jako motivace, nebo na závěr a podobně. A já se zastavím jenom malinkou chviličku, předčas nám běží u projektové výuky, projektového vyučování, které určitě jsou dneska běžnou součástí života každé školy. Tak zeptám se, jestli vy projekty zařazujete. A tam právě si myslím, ano, že ty příležitosti jsou pro i tu skupinovou výuku nebo práci ve skupinách, dopomoc třeba nadaných žáků, těm méně nadaným, nebo společné plnění úkolů po delší dobu, rozfázování si kroku a podobně. Filip, chcete mě nějak doplnit? Mně se teďka vybavují dva projekty. Měli jsme teda celoškolní projekt Den s knihou, tam si myslím, a tam jsme si zvali spoustu externích hostů, takže to asi úplně bych nezmiňoval, ale s kolegou v 9. třídě jsme se zaměřovali na drama a dali jsme si na to měsíc a měsíc žáci ve skupinách věnovali takovým 10 úkolům, které plnili a byl z toho nějaký výstup na konci a nějaká prezentace. A tam je příjemné to, že je ta práce především před tím, kdy ten člověk to musí připravit a teď musí jako hodně přemýšlet a domýšlet ty věci, tyjo, bude spolupracovat tady ten s tím nebo nebude, jak to bude fungovat. A ve chvíli, kdy už to má připravené, tak přijde do té měsíční výuky a už je pozorovatelem a podporovatelem a už jenom prochází a dívá se, komentuje. A je to fakt na těch žácích, ti si to tvoří sami. A pak je to moc příjemná práce. Ale ta práce musí, jako ta tvrdá učitelská práce probíhá před tím. Dobrou přípravou. Dobrou přípravou. Mm-hmm. A pak je dobrou reflexí následně. No. No a jako ne vždycky ta příprava je všechno. Musí být člověk dobře naladěný. Musí být v tom, v těch pozitivních emocích. Jako dobrá příprava není všechno. Tak, my se posuneme dál. Dostáváme se teď k zásadě 2, která má takové motto: používejme jednoduchý jazyk s možností vizuální podpory pro žáky, abychom si navzájem rozuměli. Myslíme tím například symboly popisující jednotlivé činnosti, gesta pro opakující se pokyny, zavedená slova doplněná zápisem na tabuli. Tady se opravdu zase vaší kreativitě a vaší profesionalitě meze nekladou. My si něco z toho ukážeme. Přínos pro žáky je ten, že všichni žáci tak rozumí jednoduchému a srozumitelnému projevu učitele. Tak, zásada 2. Jak během vyučovací hodiny úspěšně používat jednoduchý jazyk a vizuální oporu? Je to tím, že používáme například jednoduchý jazyk, krátké věty při zadávání instrukcí namísto složitých souvětí, konzistentní výrazy a obraty pro úkony, které se opakují, slovní zásobu samozřejmě vždycky přizpůsobujeme věkové skupině žáků a srozumitelně komentujeme aktuální dění ve třídě. Komentování aktuálního dění ve třídě se nám samozřejmě spojí s těmi účinnými
a moderními metodami výuky. Není to, že napomínáme sedící žáky, 30 sedících žáků v lavici, aby dávali pozor, ale srozumitelné komentování aktuálního dění je právě to, co dělal Filip s paní učitelkou Karlou a co ještě uvidíte, kdy vlastně ty žáky povzbuzujeme při plnění úkolu, tím jednoduchým jazykem je vlastně i navádíme, jak dál pokračovat a podobně. Takovým osvědčeným způsobem je samozřejmě i neverbální komunikace, jako gestikulace, kdy vlastně efektivním využíváním gest šetříme vlastní energii. Důležitý je také oční kontakt, to určitě všichni jako profesionálové používáte. Pak také proxemika, to znamená neverbální komunikace pomocí prostorových vztahů, kdy například už jenom místo, kde učitel stojí, může současně fungovat jako natrénované gesto pro třídu. Když se třeba posune od tabule do jiné části třídy, znamená to, že třeba je to pro třídu pokyn, že je konec úkolu nebo že se mohou někam posunout. Tak, využíváme také samozřejmě vizuální nástroje jako symboly, obrázky, předměty. Samozřejmě takovou důležitou věcí, kterou jsme probírali v heterogenní třídě jedna, je vizualizace pravidel, kdy každá třída má pozitivně formulovaná pravidla třídy ve výuce nebo i pravidla školy, ale tady to myslíme přímo na tu výuku, takže můžeme vizualizovat i jednotlivé činnosti ve výuce nebo pravidla pro zrovna pro nějakou třeba skupinovou práci nebo plnění úkolů. Může to být také sled obrázků zobrazujících kroky při plnění úkolů, různé komunikační kartičky a podobně. My se teď tedy docela rychle dostáváme k druhé ukázce, takže poprosím, abyste pozorně sledovali, co tam třeba uvidíte. Tak, vaším úkolem teďka bude seznámit se s postavou, kterou zastupujete v rámci té knihy Fantom školy. Jo, vybrali jsme tu postavu z té knihy, se které jsme pracovali. Vy se s ní seznámíte. Máte tam popsanou i svoji roli, kterou zastáváte, co máte na starosti. Společně si to řeknete, co zastupujete, co je důležité, jakou máte funkci v těch vašich základních týmech. A z druhé strany mi napíšete tři věty o té postavě. Nejoblíbenější jídlo je pizza bez masa. Jsem vegetariánka. Zvláštní znamení. Jsem opravdická zaříkávačka zvířat. Se mnou se dokonce i z pitbullu stanou beránci. Takže pokud uvidíte něco o zvířatech, je to vaše, týká se vás. Takže víte, jakou roli máte v té skupině? Aby mě poslouchali, aby mě měli nějaký rok. Přesně. Prostě řeknem, že jo, tak vždy potřebujeme, aby něco máš jako za roli a tak, a zkusíme se s ní normálně vpredu. Jo. Pozitivně budeme oceňovat, jo? V tuto chvíli by každý z vás měl vědět, za prvé, jaká ta jeho postava je, jaká je ta charakteristika Dominika, Erika, Paty a Týny, jo, super, děkuju Týny. A zároveň byste měli vědět, jakou roli zastáváte v té vaší základní skupině, ve které jste se setkali v detektivní kanceláři. My vás ale ještě předtím prověříme jako ty jednotlivce. Každá skupina dostane text a jejich úkolem bude, to nechám na tobě. Vaším úkolem bude, protože tam chybí nějaké tajné stopy, nějaké tajné informace, chybí tam slovesa, tak úkolem v té skupině bude vyhledat slovesa. Ale abyste si úplně nevymýšleli, tak na chodbě je vždycky skupina 4 sloves. Vy si z nich vyberete jedno, které pasuje do vašeho textu. Takže vaším úkolem je doplnit sloveso, najít předmět, najít osobu. Případně, že si nebudete vědět rady, tak máme tyto kostky, které používáme v dílnách psaní. Když bude nahoře červená, my učitelé budeme vědět, že potřebujete od nás poradit. Když bude nahoře zelená, budeme vědět, že jste v pohodě, že nepotřebujete žádnou radu. Jo? Takže každé skupině rozdáme tyto dvě kostky. Prosím, abyste si kontrolovali, že je máte tak, jak chcete, aby jsme za vámi nelítali zbytečně. Ale my budeme pořád s vámi tady. Jo? Tak prosím. Tak, máte text. Vaším úkolem bude doplnit slovesa na ta prázdná místa, jejich 5, najít předmět, který tady zmiňují v tom textu, a najít nějakou podezřelou osobu. A paní učitelka, na tu chodbu má chodit vždycky jeden, nebo jak, nebo všichni? Choďte po jednom. Dobře. Jo?
Připravte si další větu, kdo poběží, pro jaké sloveso. Vy z té skupiny sloves vybíráte jenom jedno, vždycky pasuje. Aha. Jo, takže tam, kde je ta stopa, takže co už vybrali, tak od tam nevybíráte. Musíte smazat. Vyberete jedno, které pasuje do vašeho textu a tady zase jedno, ano, protože jsou pomíchané čtyři ty části. A co by se nám tam, Charlotte, ještě hodilo? Já vlastně nevím, oni tam asi teďka zase něco budou psát, ale neměli jsme něco, si nemůžu vzpomenout. Nevadí, tak si přečti tu větu a co by tam pasovalo. Vidím tady nějaké tvé spolužáky, kteří běhají, nebo kteří běhají pro ty slovesa. Ty doplňuje to do toho textu. A mezi tím jsem viděl i vás, že stojíte a nic neděláte. Co můžete dělat ve chvíli, kdy ostatní hledají ty slovesa? Jo, dobře, já tě nechci, ale co můžu dělat ve chvíli, když sedím u toho textu? A co v něho můžu najít? Super. Jo, tak už během toho, co oni teďka dají doplnit ty slovesa, tak ty klidně s Honzou můžete hledat podezřelou osobu, nebo můžete hledat ten podezřelý předmět, jo? Tak, další nápověda ke slovesům jsem doplnila pořadí v textu, jo? Takže pořadí, které to je, tak doplňujete to sloveso z toho balíku, jo? A čekáte na ostatní, aby nějakým způsobem doplnili ještě ty dvě slovesa. A během toho je důležité si pamatovat, jakou máte roli, jo, potom. Jaká je vaše role v té vaší skupině potom? V té základní. Časoměřič. Co asi bude dělat časoměřič? Lidat čas, jo. Takže budete mít velkou zodpovědnost, protože další úkol bude hodně časově náročný a vaším úkolem bude ho lídat ten čas, jo? Takže se na to připravte a dobrá práce, že jste vyhledali ty dvě informace během toho, co oni tady pobíhali. Děkuji vám za vaši práci, všichni jste to zvládli, což je super. Každý z vás by teďka měl vědět jednu podezřelou osobu, jeden podezřelý předmět nebo nějaký předmět, který se objevoval, a měl by vědět, jakou roli v týmu se stává. Ostatní z vaší skupiny teďka neví, jakou máte roli. A vy budete muset tu roli naplňovat co nejefektivněji, abyste to zvládli, jo? Jako celý tým. Protože během toho, co jste byli na výpravách, tak se něco stalo. Padouši chytli některé z vás a zavřeli je do vězení. A vaším úkolem je se z toho vězení nějakým způsobem dostat. Jediný, kdo není ve vězení, tak je Dominik. Dominika nechytli, ale všechny ostatní zavřeli. A na tom vězení je určitý kód, který vy musíte odhalit, abyste se dostali ven. Teďka vás poprosím, abyste se vrátili do svých detektivních kanceláří v tuto chvíli vězení. Každá role bude nějakým způsobem omezená, kromě Dominika. Dominik je v pohodě, ten může běhat. Máme za sebou druhou ukázku. Určitě jste všichni pochopili, že tam nebyla jenom zásada dvě zobrazena, ale opět se nám tam promítalo to kooperativní učení, práce ve skupinách, to znamená zásada 5. A také se nám tam samozřejmě promítla už zásada 6, to znamená ověřování porozuměním úkolů, protože tak správná výuka vypadá, že se nám ty zásady všechny prolínají. Já třeba připomenu i zásadu z heterogenní třídy 1, kdy jsme tam pracovali třeba s prostorem třídy, tak i tady při té skupinové práci je samozřejmost, že žáci se po třídě pohybují a jak jste viděli, tak využívají i prostor za třídou, chodbu a podobně, kde měli vlastně nalepené úkoly a podobně. Takže viděli jsme tam zadávání krátkými větami, srozumitelné komentování aktuálního úkolu, střídání těch rolí ve skupině. Pan učitel Filip na tabuli vizualizoval činnosti přiměřeně věku žáků, to znamená, byli jsme v šestém ročníku, popis kroku a srozumitelné komentování toho aktuálního úkolu.
Já než dám slovo k Filipovi k komentování té ukázky, tak bych chtěla zdůraznit opět, jaké jsou přínosy pro učitele i žáka při dodržování téhleté zásady, že při potížích s komunikací můžeme volit srozumitelnější způsob, který bude žákům vyhovovat. Dále také další výhodou je snazší a přehlednější organizace výuky a taková jako srozumitelnost pro žáky, kde oni se mohou ujišťovat i třeba o tom zadání a podobně. Posilujeme, jak už jsme o tom mluvili, pocit pohody ve třídě a usnadňujeme předvídatelnost situací, lepší orientaci v procesu výuky pro žáky i učitele. Ta předvídatelnost je určitě velmi důležitá, že víme, co nás čeká, co bude následovat a že se takzvaně nenachytáváme na chybách a podobně, nebo na tom, že někdo něco nebude vědět. A opravdu ta předvídatelnost v kvalitní výuce je důležitá. Tak my se dostáváme i samozřejmě k zopakování nebo k takovému představení toho checklistu, k těm krokům zásady dvě, jak je učitel postupně zavádí. To znamená, opakovaně sleduje a ověřuje si, zda žáci rozumí tomu, co jim sděluje. To si myslím, že jsme v ukázce krásně viděli u obou učitelů. Učitel používá jednoduchý jazyk, ověřuje jeho pochopení u žáků, zvyšuje srozumitelnost svého sdělení poskytnutím vizuální opory a také využívá dostupných komunikačních kanálů k tomu, aby žákům usnadnil pochopení svého řešení. Já poprosím Filipa, jestli by okomentoval, protože vím, že jste i ta slovesa měli, u těch sloves měli nějaký záměr, kdy jste měli složitější úkol pro skupinu třeba těch nadanějších, rychlejších žáků a jiná slovesa pro doplňování těch žáků, kteří třeba pracují pomalejším tempem nebo potřebují tu oporu. Tak ty jednotlivé texty, které dostala každá skupina, tak byly různě náročné, některé byly delší, některé byly kratší. V některých se ty informace hledaly složitěji a v některých to naopak bylo zase snazší. A ty slovesa taky byl snížený počet, kolik těch sloves museli vyhledat. Takže každá ta skupina, podle toho, jak my jsme vyhodnotili, že to zvládne, tak měla prostě složité zadání. A co bych jenom dodal, tak to zadání proběhlo ve třech rovinách, takže bylo řečeno, nebo možná dokonce ve čtyřech, bylo řečeno paní učitelkou, mojí kolegyní. Já jsem ho taky opakoval, jinými slovy, potom proběhlo na tabuli. Tam, když učitel je tam třeba sám a nezvládá to zapisovat a zároveň říkat, tak může posloužit třeba ta prezentace, kdy to je přímo na té prezentaci znázorněné. A zároveň k tomu textu to stejné zadání měla každá skupina u toho svého textu, takže vlastně na čtyřech různých místech ty děti to mohly vidět. Plus teda jsme se jich my mohli doptávat, jestli tomu rozumí, nebo když jsme viděli, že někdo třeba neví úplně, co má dělat, tak tam jsem právě třeba zaskočil za klukama a jenom jsem jim otevřel tu možnost, že můžou dělat něco jiného, když sedí a ostatní pobíhají. No, někdy si myslím, že třeba formulace mého zadání nebyla úplně srozumitelná, ale právě k tomu jsou tam i ty ostatní podpůrné materiály. Bylo zajímavé vidět třeba Jardu, jak jsem se zeptal, co by mohl dělat, že se otočil na tabuli. Jo? Přitom to měl před sebou, ale on se podíval na tabuli. Takže pro něho bylo to zadání na té tabuli to nosný. Pro někoho zase mohlo být to, co má před sebou. A žáci se nás mohli během toho celou doptávat, aby tomu porozuměli. Takže a toto se mi osvědčilo ve výuce celkově, když zadávám jakoukoliv práci, tak nezadávali pouze slovně, ale aspoň minimálně jim napsáno na té tabuli, protože žáci to hodně často využívají. Tak to zóně jsou ty auditivní, vizuální. Ano. Já jsem typicky kinestetický, protože už tady poposedávám a chtěl bych se proběhnout. Tak to teď, pane řediteli, ti nemůžeme umožnit, proběhneš se po webináři.
Ale určitě děkuji Filipovi za to zdůraznění i tobě, že opět se třeba věnujeme právě i těm učebním stylům žáků a že různé způsoby zadání pomocí kartiček, viděli jste, že měli i zadání na barevných vlastně kartách, měli totiž žáci ve skupinách k dispozici, tak pomůže vždycky každému jinému typu třeba žáků, nebo žák si vybere vlastně, které zadání mu vyhovuje. Takže ta podpora tam byla velmi důležitá a to zase opět souvisí teda i s tou přípravou na výuku, o které jsme už mluvili, protože určitě celý tady tenhle proces toho pátrání v detektivní kanceláři a různých pohybů v těch skupinách do pomoci žáků a rozvíjení těch dovedností pro život vyžadovalo opravdu vaši pečlivou přípravu. Tak ono jde o to, že ta hodina byla nestandardně dlouhá, že jsme měli jako delší čas, který probíhal, ale v páté třídě jsme běžně měli dvouhodinovky a tam takovýhle přípravy jsme připravovali každý týden a dá se to zvládnout v té dvojici. Kdybych na to byl sám, tak to bude zase trošku jinak, ale v té dvojici to šlo určitě každý týden. Sám bych to zvládl jiným způsobem a nebylo by to třeba tak barevné. Já ještě musím zdůraznit, že se nám tam samozřejmě prolínaly i záležitosti ze zásady 6, ke kterým teďkom přistoupíme, ale mezi tím se opět zeptám naši Ivy na chatu, jestli máme nějaké reakce nebo jestli se máme u něčeho pozastavit, něco vysvětlit tady s panem ředitelem a s panem učitelem. K této sekci zatím žádné dotazy nemáme. Jestli si tedy mohu ještě dovolit jenom se vrátit zpátky k tomu, co už jsme probírali, co už tady zaznělo, tak bych ráda zmínila tady pochvalu od paní Blaškové, protože říká, že jste všichni skvělí, takže to bych si dovolila tady zmínit. Poznáte je. Zdravíme paní Blaškovou. A pak ještě paní Vlachová konstatuje, že je pravdou, že ve dvou vyučujících se musí pracovat se třídou mnohem lépe, že v jednom to tak snadné není. Tak já klidně na to zareaguju. Protože, a nevím, jestli Iva skončila. Tak já dám já si pak ještě prostor. Dovolím, ale za chviličku nechám teď pana ředitele. Můžu do toho skočit? No, Filipe, je to jednodušší ve dvou? Já bych řekl, že to stojí víc času. Stojí to víc času a některé typy učitelů to velmi baví, ale já jsem málo asi zdůraznil, ale říkal jsem to, nějaký proces slaďování a nějaká kolegiální vášeň vzájemná, aby tam byla, protože to je podmínkou. Ne vždycky si ti dva chemicky sednou nějak. I když jako to třeba vypadá, že to může fungovat, tak ne vždycky tam může být přes celý rok jako tak nějaká, ta kolegiální vášeň, může tam přetrvávat a přitom to je zásadní. My často dáváme do tandemu i heterogenní páry, jakože že to je muž a žena, a protože jako tak podprahově věříme tomu, že krom té výuky ti žáci vnímají i jak mezi sebou ti dva dospělí komunikují. Když je to muž a žena, jakoby maminka a tatínek, tak jak spolu při řešení nějaké problematické situaci, zadávání úkolů, tak jak spolu můžou, nebo objevování nějaké chyby, vzájemné chyby, upozornění na to, tak jak s respektem to může probíhat. To se nám stalo jednou, když pan ředitel byl na hospitaci, tak jsme si s kolegyní úplně s kolegyní neporozuměli, co vlastně chceme dělat. Tak a Filip Karlu trošku napravil a já jsem nadšený ještě teď. To bylo tak s respektem, upozornění na chybu, vrátíme se, nic se neděje a myslím si, že toto ti žáci nevnímali. Já jsem to vnímal intenzivně, protože jsem věděl, že tam někde se to do těch dětí vepisuje a že třeba vytváříme budoucí velmi kvalitní partnery, spolupracovníky. Jenom bych doplnil, že je nejvíc, co vníme jako nejdůležitější ve spolupráci ve dvojici, tak je otevřenost ke kvalitám toho druhého a být si vědom, jaký já přináším kvality. Ne každý je ve všem dobrý,
A my to máme s kolegyní nastavení, že on je spíš jako ten strukturální typ a já jsem ten rozlítaný kreativní, který by mohl střílet furt ty nápady a je potřeba mě brzdit a ona to umí skvěle. Takže. A někdy je fajn, když tam stojí vedle tady takového pana učitele člověk, který po jeho 17 souvětí řekne třema větami nebo čtyřmi slovy, co vlastně dětskám dal za úkol. To se neděje. Já tady teda děkuju tady za tu vsuvku, protože ta interakce mezi těmi dospělými, a ty jsi mluvil i o respektu vzájemném mezi nimi, je určitě důležitá. My všichni víme, že se učíme příkladem a já si myslím, že vnímáte tu dobrou atmosféru v té naší ukázce z výuky, že vlastně jdeme příkladem žáků i v tom, jak spolu hovoříme, jak v jaké jsme interakci, jak i my umíme spolupracovat, jak si umíme dělit úkoly a jak se sami k těm žákům chováme. Takže vždycky to je určitě tam důležité. Pochopitelně musí být manažer. Ale vždycky je důležité, ať jsou všichni dva, tři nebo čtyři vzájemně rovnocennými partnery. Ať je to asistent pedagoga nebo tandemový učitel, ať ty děti vnímají, že jsme opravdu na stejné pozici, na stejné lodi, sobě navzájem oporou a ctíme se. Zoni, ale my chceme i vědat ještě prostor. Ano, takže poprosím Ivu, jestli má nějakou pro nás důležitou reakci. Tak já si tedy ještě dovolím, děkuji. Paní Odehnalová píše, jak jsme hovořili o těch hospitacích, že na tohle jsou super studenti, ty mě také motivují. Tak to je jenom taková... Paní je taky exhibicionistka. Prosím tě. No já tedy jenom zdůrazním, že vy také, že jste fakultní škola Univerzity Palackého v Olomouci a studenty na praxi máte a určitě si myslím, že mají ve vaší škole se co naučit a pokud je provází takový ředitel a takový učitelé, jako je například Filip a Karla, tak je to určitě pro ně přínos a budou takhle pokračovat i ve své práci. Tak, my se teď přesuneme k zásadě 6, která se nám soustřeďuje na to, abychom se během výuky ujišťovali, že si všichni žáci vědí rady po zadání úkolu i v průběhu jeho plnění a pravidelně sbírejme zpětnou vazbu od žáků. To já už jsem upozorňovala na to, že v té videoukázce se nám to trošičku prolínalo s tou dvojkou. My si ještě samozřejmě k jedné videoukázce k zásadě 6 dojdeme, ale teď bych ráda upozornila, co jsme tam z toho měli, že jsme třeba viděli tu červenou a zelenou kostku. A červená znamenala nahoře, že třeba žáci si nevědí rady, že potřebují do pomoci. Pokud byla zelená nahoře, tak měli prostor pro vlastní práci třeba bez dopomoci učitele. Určitě ještě budeme komentovat. Přínos pro žáky je tedy ten... Potřebují konzultovat, než nevědí rady, ať tam není taková negace. Určitě to. Jsem řekl já, no. Jo, tak je rada. Určitě to tak může být, ale mě vidět, že metodicky vedeš dobře jako ředitel učitele. Čím méně ne, tím líp. Ano, jednoznačně. Tak, přínos pro žáky je ten u této zásady, že si žáci vědí, jak požádat o pomoc v případě, kdy při učení potřebují a nebojí se o ní říci, to znamená, že dají najevo, že třeba potřebují nějaký úkol v té skupině, jak jsme to viděli teď, konzultovat. Chce mě Filip nějak doplnit k té ukázce. Máme tady zase náměty k té zásadě 6, jak se ujišťovat, že si žáci vědí rady. Je to volba způsobu zadávání instrukcí žákům se zřetelem na to, že každý žák je jiný, o tom už jsme mluvili, že každý žák vnímá podněty jiným způsobem a potřebuje třeba využít jiný způsob zadání práce. Je to také to ověřování porozumění, které jsme už také viděli ve videoukázce a může se stát třeba, když žáci nepochopí nějaké zadání, že budou pracovat třeba na jiném úkolu nebo řešit jiné zadání nebo se té práci vyhnou. Proto je také důležité to ověřování porozumění u všech žáků. Určitě k vašemu každodennímu chlebu ve škole, ke každodenní práci patří zvažování možnosti podpory pro žáky
v průběhu plnění samotného úkolu, právě pro ty žáky, kteří si s řešením nevědí rady, i u těch, co potřebují motivovat k další práci. O tom už jsme mluvili, že motivujeme i ty žáky nadané a že máme pro ně třeba připravené, jak jsme tady viděli a jak už jsme o tom mluvili, třeba složitější výzvy. A někteří žáci ty složitější nebo náročnější výzvy rádi přijímají, tak jim to umožněme. Jak si můžeme ověřovat porozumění v průběhu úkolu? Také třeba, že nahrazujeme otevřené otázky typu rozuměli všichni, oni vám zabručí celá třída ano, tak volíme jiné alternativy. Nahrazujeme je například otevřenými otázkami z vyšší kognitivní náročnosti. Jak si porozuměl zadání? Co budeš dělat jako první? To jsme tam třeba také viděli, to rozkrokování, rozfázování. Jak budeš postupovat, jak má podle tebe vypadat například hotový úkol, jakou pomoc máš k dispozici, na co se potřebuješ ještě zeptat. Můžeme také vyzvat třeba žáky, aby shrnuli zadání toho úkolu, na který se soustředíme svými slovy. My si na to můžeme ověřit, jestli jsme jim zadání dobře vysvětlili. A získávání rychlé zpětné vazby můžeme také podpořit tím, že máme nějaké třeba kartičky barevné, různé semafory, gesta a podobně. Tady jsme to právě viděli v těch podobě kostek, ale tady vidíte, že můžeme využívat třeba jenom obyčejné prsty na rukou, že jeden prst znamená rozumím perfektně, dva prsty rozumím částečně, mám dotaz a tak dál. Vidíte to. Na prezentaci nebudu už to dál vlastně podrobněji rozebírat, protože zase říkám, jste všichni určitě kreativní učitelé, kteří z toho vymyslí ještě více, než my tady ukazujeme. Mám ještě jednu poznámku k tomu semaforu. My tam máme ty kostky, tu červenou a zelenou. A zvolili jsme, protože jsme s tím nástrojem začínali v tomto roce, přestože ho známe, tak v našich třídách jsme to zavedli až teďka. A začínali jsme pouze s těmi dvěma barvami, protože nám přišlo, že tam dávat třeba ještě tu žlutou a tak může být složitější pro ty děti na pochopení, jak to používat. A zatím testujeme, jestli zvládnou používat tyto dvě barvy a pak můžeme přidat nějakou další. Tak, doporučení možná. Tak zóní to nepokládat uzavřené otázky, na které chci slyšet tu jednu odpověď. Pochopili všichni? Mm-hmm. Kdo nerozumí. Samozřejmě to, záleží i na tónu hlasu. Jo, tak to jsem jako... Když byl naposledy pan ředitel na hospitaci, tak mě přichytil při takovýchhle uzavřených otázkách. Zas, Filipe, bylo to k ničemu. Zas jste to tam řekl, tu uzavřenou. Já myslím, že teď musíme pana učitele hlavně chválit, že nás do své výuky pozval a byl ochoten tady pro ostatní učitele s námi výuku natáčet, takže... Jo. Oceňujeme. Tak, já se ještě... Tak, Filipe, moc pěkně, ale příště bych ocenil nějakou otevřenou otázku. Děkuji vám za zpětnou vazbu. Pokusím se. Tak, tady jste viděli i metodické vedení ze strany pana ředitele. A my si můžeme ještě říct, jak si ověřovat porozumění v průběhu úkolu. To znamená, to jsme také viděli a krásně se to realizuje právě při takových formách výuky, které si předvádíme a o kterých mluvíme, že žáci můžou konzultovat s kamarády, se spolužáky. To určitě ještě si zdůrazníme při závěru té skupinové výuky. Při řešení úlohy mohou mít také žáci, kteří to potřebují, k dispozici pomůcky s přehledem učiva. To určitě všichni znáte i od žáků se specifickými poruchami učení, kteří třeba přehledy učiva využívají, potřebují k tomu, aby se nakopli třeba pro řešení nějakého úkolu a podobně. Umožňujeme také práci s nápovědou, že pro některé žáky máme nějaký klíč k řešení. A na začátku své činnosti mohou také žáci sami říct, jak má vypadat výsledek, s kterým by byli případně spokojeni. Tak, my se teď dostáváme, jak už jsem říkala v té kazuistice předtím, už ta zásada 6 trošku byla, ale teď se dostáváme k další části, kde se budeme na zásadu 6 soustředit. Já vám to prvně přečtu, pak vám to vyrozdám a vy to tam i uvidíte. Erik bude mít rukama zakryté oči. Paty si zakrývá jednou rukou jedno oko. Protože když ji padouši chytli,
tak se praštila do oka a má modřinu a trošku pochroumanou ruku. Naštěstí jednu ruku pořád může používat a jedno oko. Všechno to máte i na papíru, ale v tuto chvíli papír předám pouze Paty a jenom Paty a Týna do něho můžou nahlížet. Prosím, aby se mi přihlásila Paty v každém týmu. Erik už si zakrývá oči, nemůže... Ano. Vzadu máme tablety. Vemte si tablety a na tom tabletu můžete pozorovat čas. Každá skupina dodá jedno číslo, pomocí kterého otevřeme kryptex a dostaneme se dál v naší detektivní kanceláři. Jsi Erik, jsi vedoucí této skupiny. Zapisovatel a časoměřič, ti klidně můžou říkat věci, co jsou tady napsané, ty se je sám přečíst nemůžeš. A Dominik může vyhledávat informace na chodbě, protože tam všechny ty informace jsou. Takže vy máte dvojku. Aha. Tady? Ano. Kdo je zapisovatel? Asi já. Kdo je Paty? Já. Tak, pojď napsat na tabuli číslo, které vám vyšlo. Můžete se podívat, otevřít oči. Napsat do druhého. Jste, ano, druhý. Takže druhé pořadí. Dva. Aha, děkuji. Super. Jo, on vymyslel přece to slovo robot. Jak je správně říká Sára, takže aha. Super, dobrá práce, Honzo, že jsi na to upozornil, aha, paráda, jo? Takže napíšem, skvělý, takže 69 je nahoře. Máme jednu minutu. Tak, my se opět vracíme tady za vámi ze studia a viděli jsme třetí ukázku, kde jsme si doplnili vlastně takové nějaké povědomí o zásadě 6, kde opět paní učitelka Karla i pan učitel Filip ukazovali, jak vlastně doplňují to zadání. Viděli jsme opět tabuli s písemnou vizualizací těch jednotlivých kroků a viděli jsme také, jak průběžně poskytují zpětnou vazbu k práci žáka a k jejich dílčím pokrokům. Myslím si, že pan učitel Filip to měl zvládnuté perfektně. Nevím, jestli mě chce nějak ještě doplnit, jak žáky během té výuky a práce ve skupinách podporoval? No tak my se tam pohybujeme prostě v tom prostoru neustále s kolegyní, takže vždycky, když vidím, že v nějaké skupině dochází k nějakému nesouladu, tak tam přistoupím a chvilku to pozoruji, vyhodnotím, jestli je potřeba zásahu a pak když tak zasáhnu, nebo se zeptám, jak jim můžu pomoci. A to stejně probíhalo vlastně i na chodbě, kde jsme měli ty jednotlivé texty. No to je tam i pan asistent. Přesně. A potom, já nevím, jestli se to potom už nestahuje k té další zásadě, ale docházelo tam i k dopomoci vlastně těch ostatních dětí. Ta skupina, která už to měla hotovo, když tam byly třeba ty dvě dvojky, tak potom měli možnost pomoci těm ostatním skupinám. Protože tím společným cílem bylo dosáhnout jednotného výsledku a všichni jsme táhli za jeden provaz. Nešlo nám o to, aby jsme soutěžili, kdo to udělal nejrychleji, ale šlo nám o to, aby všichni splnili, protože jinak jsme se nemohli posunout. A to tam padlo, tady ta podmínka nebo to zadání? Jo, určitě. Akorát teda jsme to neviděli na videu, ale... Já myslím, že ještě něco uvidíme ve čtvrté ukázce, ale tady nám o to opravdu já děkuji za to zdůraznění, že tady šlo vlastně o splnění společného úkolu celé třídy, že vlastně ten tým postupně došel k řešení a že i jednotlivé ty skupiny, vlastně ti Dominikové, poskytli podporu třeba z některých skupin jiným Dominikům, kteří třeba potřebovali podporu. Takže opět zdůrazňuji, byly tam podporovány ty měkké dovednosti neboli dovednosti potřebné pro život, schopnost spolupráce, schopnost komunikovat, schopnost mít respekt k těm ostatním, řešit problémy nebo být nápomocen tomu spolužákovi a podobně.
Tak jaké jsou přínosy pro žáka i učitele u zásady 6 si pojďme shrnout. Vlastně umožňuje nám to vedení žáku od zadání úkolu až po jeho dokončení. Nastavení drobných záchytných bodů pro žáky, kteří si tak mohou z prací vědět lépe rady, tam byla ta nápověda těch sloves. Dále vytváření bezpečného vzdělávacího prostředí, o tom už jsme tady mluvili a prolíná se nám to uplatňováním všech zásad. To bezpečné vzdělávací prostředí, kde žáci získávají jistotu a učí se s radostí, tak žáci vědí, co mají dělat, kde mohou získat nápovědu a podobně. A zase jsme u toho, že je nenachytáváme na chyby, ale naopak je vedeme k tomu řešení, aby došli k nějakému jak individuálnímu, tak společnému cíli. Předcházíme tím samozřejmě negativním emocím žáků a motivace žáků je vlastně společně s učitelem zdokonalována právě vzájemnou komunikací o průběhu té školní práce, což si myslím, že se nám tady v těch ukázkách krásně zobrazilo. Tak, teď máme tady kroky pro učitele k checklistu k zásadě 6. Prvním takovým krokem je, že učitel pozoruje a ověřuje si, zda žáci rozumí použitému způsobu zadávání úloh. Tady už jsme se o tom jednou bavili, znovu jenom zdůrazňuji, opakování je matka moudrosti. Takže zase to je to různé. Různé způsoby zadávání úloh nám napomáhají i k tomu, aby třeba pochopili jednak úlohu nadaní žáci, třeba i žáci, kteří potřebují pomoc, ale jsme zase u těch učebních typů vizuálního, verbálního, kinestetického nebo auditivního. Dále má učitel s žáky domluvený signál, kterým vyjadřují neporozumění zadání a potřebu podpory. To je určitě důležité pro ulehčení práce. Poskytuje v případě potřeby žákům podporu při řešení úloh organizačně nejjednodušším způsobem. Zase jsme u těch pomůcek. A pokud učitel opakovaně poskytuje žákům dopomoc, již při prvním kroku hledá například způsoby srozumitelnějšího zadání. Je to vlastně pro nás takový signál, že jsme třeba úkol nevysvětlili dobře, nebo že je potřeba zvolit jiný srozumitelnější způsob. Ještě zdůrazním, než pustím Ivu ke slovu, která už se nadechuje, tak už zdůrazním, že u každé zásady máte ještě spoustu odkazů. Jednak jsou tam zdroje, ze kterých jsme čerpali, to znamená odborná metodická literatura, různé zdroje i z jiných vlastně metodických materiálů. Jsou tam i přímé odkazy na konkrétní pomůcky nebo konkrétní návody, jak s těmi zásadami pracovat. Takže určitě doporučuji se na ty zásady podrobně podívat. A teď poprosím tedy ještě jednou Ivu. Takže paní Novotná píše, zaujala mě zmínka o odstupňování otázek dle kognitivní náročnosti. Předpokládám, že se bude jednat o tvořivou pedagogickou práci. Přesto, jakou literaturu nebo kurz byste k tomuto tématu doporučili? Co vás osobně nejvíce v pedagogické praxi v tomto směru obohatilo? Děkuji za možnost nahlédnout do života vaší školy a várku pozitivní energie. Ať se daří. Děkujeme. Napadá ti teď nějaká odpověď na tuto kognitivně náročnou otázku od účastnice webináře? Paní je teda fakt teoretička par excellence. No. Hodně jsem musel se soustředit. Pochopil jsem otázku. A známe nějakou, Filipe, literaturu? Nemůžu takhle z hlavy asi říct, no, nebo to děláme tak nějak jako intuitivně a na základě diskuze? Intuitivně bych neřekl, spíš u nás jako než literaturu, tak používáme to, že máme jako docela, nebo chodíme si do hodin, je to i jako takové pravidlo, že máme úkoly aspoň jednou za pololetí se podívat do hodiny někoho jiného. Dvakrát? Ano, ještě máte splněno letos. Nemám? To se splní. Ty času. Ne, jakože dvakrát chodí k nám vedení, chodí k nám kolegové a my chodíme ke kolegům a tam si myslím, že pokud ten druhý je zdatný pozorovatel, ani nemusí být zdatný, čistě jenom pozoruje to, co se té výuce děje, tak na to může reagovat, může si všimnout, jestli
nějaké dítě opomíjíme, nebo někdo nerozumí zadání, prostě vidí něco, co my nevidíme. To mi přijde jako nejvíc nápomocné, že mi dá někdo zpětnou vazbu. A co mě se nejvíc osvědčilo, nevím, jestli to úplně odpovídá na otázku, tak je popisný jazyk. Prostě místo toho, abych prostě popsat těm dětem, co vidím, že dělají, a zeptat se jich, jako jak jim můžu pomoct v tom, aby dělali to, co mají zadané, tak to mi asi nejvíc pomáhá. Jo, vidím, kluci, že sedíte a neděláte, jako nepracujete na žádném úkolu, tak co můžete teďka v tuto chvíli dělat, abyste splnili zadání. Oni se podívají a pak se o tom můžeme nějak bavit. Ale jako odstupňovat podle obtížnosti té kognice, tak to nemám teďka v hlavě nic, co bych asi na to mohl říct. Mně tedy napadá, my budeme ještě vytvářet vzdělávací program Heterogenní třída 3 nebo práce s heterogenní třídou 3. A zásada 4 se v tom našem desateru věnuje gradovaným úlohám. A pokud si tu zásadu 4 třeba podrobně budete ochotni nastudovat, tak je tam i spousta odkazů do materiálu Národního pedagogického institutu i například České školní inspekce, kde jsou ty gradované úlohy vlastně vysvětleny a jsou tam i konkrétní příklady, jak s nimi pracovat. A věřím, že i příští webinář právě, který na gradované úlohy, na učební tempo žáku a na kotvící aktivity pro rychlejší žáky bude pro vás přínosem. A vlastně jsme získali, tak jak se nám podařilo získat výborný tým pro heterogenní třídu 2, tak se nám podařilo získat ke spolupráci výbornou paní učitelku, která si myslím, že vám ty gradované úlohy také nějak nastíní, jak s nimi pracuje a jak je zvyklá vlastně žákům tu obtížnost kognitivní u těch úkolů i u zadávání cílů, to znamená s tím souvisí i ty otázky, na které ten dotaz směřoval, tak tam vlastně je možné také čerpat inspiraci. A zase zdůrazňuji, že ve všech těch zásadách jsou odkazy na různé praktické, metodické, odborné materiály. Mě vlastně napadá k tomu, potřeboval jsem nějaký čas na to, aby mi to prošlo hlavou, tak jako takový nejvíc omílaný nástroj, který ale mi přijde přesto velmi funkční, tak je Bloomova taxonomie, která prostě ty cíle graduje tak, aby prostě nemůžeme se posunout na vyšší úroveň, dokud nesplníme tu první úroveň. Takže pokud dítě neumí vyjmenovat, já nevím, 5 nějakých znaků něčeho, tak se nemůže posunout dál, nemůže třeba jít až na tu poslední úroveň a tvořit něco. Takže možná začít tady u tohohle, to, já jsem, nebo my jsme toho plní, protože na škole do nás podvalili Bloomovou taxonomii, takže to tak nějak člověk má jako v podvědomí, ale přijde mi to jako velmi šikovný nástroj na to, jak ty úkoly postupně gradovat. Děkuju za tady toto doplnění a zeptám se i vy, jestli máme nějakou důležitou reakci. Máme ještě 3 reakce, tak já to zkusím nějak tak, že bychom urychlili. Takže dáte tip, jak může ředitel co nejvíce čerpat pH max, paní Vančurová? To, jak? No tak vyčerpat ho. Dobře, tak to bylo rychle. Co nejlépe ho čerpat? Odpověď, vyčerpat ho do poslední hodiny. Děkujeme. Pak ještě pan Václav Polívka. Ukázková hodina vypadá moc hezky. Ještě by mě zajímalo, jaké hodnocení používáte na vysvědčení, slovní nebo klasické? Dostaneme se k tomu za chvilku. Děkujeme za otázku. A ještě paní Klvačová, máte nějaký tip, jak by žák mohl vyjádřit potřebu podpory, kromě červené a zelené krychličky, místo zvolání paní učitelko nebo zvednutí ruky, aby to pro učitele bylo co nejvíce přehledné, aby narušil ostatní? Tak my jsme si tam říkali, že to můžou být různé piktogramy, smluvené signály a podobně. To už jako záleží na vaší kreativitě. Nevím, jestli vy mě teď nějak jako doporučuji si opět podrobně prostudovat zásadu 6. Tam těch praktických typů je několik. I Filip, jestli mě chce nějak doplnit. Mě napadá něco k tomu, ale nevím, jako že uvidíme, co mě napadne potom ještě dál, ale spíš mi jako pro mě je to hodně provázáno s tou heterogenní třídou 1,
kde se pracuje s pravidly, protože ona ta zvednutá ruka může být v uvozovkách na obtíž ve chvíli, kdy to prostě probíhá velmi často, ale ve chvíli, kdy máme jako jasně nastavená pravidla, kdy se člověk hlásí a to dítě třeba ví, že se má dotazovat na věci, které se týkají tématu, tak v tu chvíli se dá reagovat i na tu zvednutou ruku. Jako ten učitel přijde k tomu žákovi. Mm-hmm. Jinak mě asi teďka v tuto chvíli nenapadá. Určitě by mi něco napadlo, ale... Je fajn, když pracuji ve skupině, tak když děcka ví, že mám-li nějakou otázku nebo nejasnost, že se napřed zeptám kolegy, spolužáka, s kterým jsem ve skupině, spolu si to vyjasníme, a pokud potřebujeme ještě nějaké ujištění nebo doplnění, tak nějak upozorníme dospělého, který v té výuce je. Mm-hmm. Já pak ještě ukážu, pokud nám zbyde čas, já jsem mluvila o tom, že k desateru úspěšné práce s heterogenní třídou bude k dispozici publikace, kterou je možné mít v elektronické podobě, ale je možné si ji také vytisknout. Já nevím, jestli to teď půjde vidět. Je to teda čerstvý výtisk z dneška, není to úplně hotová publikace, ale takhle nějak bude vypadat. A v závěru té publikace jsou přílohy k jednotlivým těm zásadám a tam byste taky mohli načerpat nějakou informaci. Ale bavili jsme se o tom, znovu se tady opakuji, jsou to různé symboly, domluvená gesta, obrázky, piktogramy. Inspirace je také možné čerpat třeba z metodických materiálů pro výuku žáků s poruchou autistického spektra, kde se vlastně využívají komunikační kartičky, rozfázování jednotlivých třeba činností a podobně, takže tam bych čerpala inspiraci. A mě asi mrzí ta moje moc strohá odpověď na ten PH Max, ale i jako pokud to byla paní ředitelka, tak ta odpověď platí. Pokud paní učitelka, která potřebuje orientaci, tak to trošku tu svoji odpověď rozšířím, že PH Max se počítá podle počtu tříd, počtu žáků. Je to takový složitý vzoreček, ze kterého vám vypadne maximální počet hodin za týden, co můžete dát učitelům do úvazku. Proto jsem řekl, že nejlepší možnost jako čerpat na maximum je vyčerpat do poslední hodiny. A nenechat odejít ani jednoho žáka. Ano, jako se pak modlit, aby do 30. září vám neodešel žádný žák, protože i jeden žák v tom může udělat trošku paseku a ten počet hodin v úvazcích změnit. A my se opravdu snažíme čerpat ten PH Max do poslední hodiny. Jdeme vždycky do rizika, modlíme se, aby nikdo neodešel, ale pro nás je velmi důležitý, ať se na tom výchovně vzdělávacím procesu podílí co nejvíc pedagogických pracovníků, co nejvíc učitelů. Takže opravdu čerpáme do poslední hodiny. Já myslím, že to, že se modlíte, aby nikdo neodešel, není rozhodně váš případ, protože máte právě převis zájemců o vaši školu a vaše škola má velmi dobrou pověst. Ale když dá někdo 29. září nás informuje, že se přestěhuje, tak ze dne na den rychle někoho najít je takový problematický. Je výzva. Dobře, my se teď posuneme k zásadě 9, tedy ke čtvrté zásadě, ke které se dneska věnujeme, a to už jsme právě i u odpovědi na jednu z těch otázek z chatu a k té se určitě dostaneme. Takže zásada 9 se zabývá tím, jak nastavovat kritéria hodnocení tak, aby mohli žáci zažívat úspěch. A je samozřejmé, že tím podporujeme jejich motivaci k učení a ke vzdělávání. Přínos pro žáky je, že žáci vědí, za co jsou hodnoceni a pocit úspěchu mohou zažívat opakovaně. A to, jak už jsme hovořili o tom, že v každé třídě máme široké spektrum žáků, takže hledáme cesty, jak toho žáka každého ocenit za to, jak třeba na úkolu pracuje, jak se podílel na práci ve skupině a podobně. Upozorňuji zase na QR kód pro ty, kteří s nimi chtějí pracovat. Tak, máme tady zase náměty, jak hodnotit žáky v heterogenním kolektivu. Nebudu vám vysvětlovat, co to je sumativní hodnocení a formativní hodnocení. Nějak si tak tady z té naší odborné diskuze vyplývá, že chceme rozvíjet hlavně to formativní hodnocení, které je orientované na dosažení společného cíle žáka i učitele.
Je důležité se soustředit na poskytování formativní zpětné vazby, která pomáhá zpevňovat žádoucí vzorce, které chce učitel posílit a motivovat tak žáky k dalšímu úsilí. Učitel průběžně žákovi může nabízet postupy, jak výkon zlepšovat už v průběhu samotného učení, podporovat tak efektivní proces učení a v důsledku i kompletní porozumění probírané látce nebo nějakému danému úkolu. To jsme také určitě v ukázce viděli, jak Filip, vlastně pan učitel Filip žáky podporoval, i paní učitelka Karla v porozumění úkolu a posouval je dál, sděloval jim, jak na tom jsou. Takovým zažitým stereotypem v našich školách je, že srovnáváme neustále výkony žáky mezi sebou, tak tady doporučujeme to pojmout třeba trochu jinak, zaměřovat se na individuální dosahování výukových cílů a dílčích pokroků každého žáka. Ono to ani v heterogenní třídě, si myslím, tak, abychom pracovali s radostí, s respektem ke každému žákovi, nejde. Co je součástí toho formativního hodnocení, je, že poskytujeme žákovi podporu a typy k dalšímu rozvoji znalostí, dovedností i postojů. Tady se zastavím u toho, že v kvalitní výuce se nesoustředíme právě na znalosti, ale také právě na ty cíle v oblasti dovedností a postojů. Výborným takovým námětem je využívání předmětových žákovských portfolií, která si žáci vedou samostatně. Můžou si tam hodnotit svůj vývoj, třeba v daném předmětu nebo na prvním stupni je samozřejmě možné s portfoliem pracovat jinak. Máte určitě v zásadě 9 opět spoustu odkazů na to, jak konkrétně s portfolií pracovat. Portfolia můžeme samozřejmě doplňovat také mapami učebního pokroku a opět zdůrazňuji to, že učitel působí spíše jako průvodce žáků při jejich vzdělávání. Když poskytujeme žákovi zpětnou vazbu k jeho chování a jednání k tomu, jak se k úkolu postavil, tak rozvíjíme právě ty žádoucí měkké dovednosti, o kterých jsme tady už několikrát dneska mluvili. To znamená tu projevovanou míru zodpovědnosti žáka, motivaci zapojit se do práce, dokončit úkol, komunikovat s druhými, spolupracovat, snahu zlepšovat se, rozvíjet svou kreativitu, pomáhat druhým a dodržovat pravidla fair play. Tak a teď už jsme se dostali krásně k ukázce, k zásadě 9. Podařilo se nám odhalit číselný kód na Cryptexu. Někteří z vás trošku potřebovali pomoc jiných Dominiků a děkuji všem Dominikům, že pomohli této skupině, aby to zvládla a všichni jsme to takhle společně mohli zvládnout za náš čtyřčlenný tým, který je teďka složený z 5 skupin. Jo? Takže paní učitelka postupně dá čísla, která jsou na Cryptexu a uvidíme, jestli jste to odhadili správně, tak je možný, že třeba ne. Tak zkusíme. Chvíle napětí, vypadá to nadějně. Co tam bude? Tak, strana 120. Týna se ohlédla. Když si byla jistá, že ji nikdo nepozoruje, přehoupla se přes plot. Ne, Antole, to po mně nechtěj. Ta první věc neproběhla, jak jsem chtěla. Tvého projektu se nezúčastním. Je to zločin, zajíkla se žena, již střevíčky patřily. Kdo je asi ten fantom? Zkusím připomenout poslední odstavec. Protože pro něj popracoval. Aha, řekla to se, že to byl její pomocník. Jo? Takže jste odhalili fantoma. Byla to reportérka Petra Stokerová. Vymýšlela si nějaký příběhy. Jo? Byla to reportérka a vymýšlela si nějaké příběhy. A my se vrátíme ještě do českého jazyka, do našich portfolií, takže uděláme takové shrnutí dnešní hodiny, co jsme se dozvěděli. A sebehodnocení v rámci těch vašich skupin. Jestli se vám dařilo držet vaši roli, jak jste to zvládli, jestli jste přispěli v rámci svého týmu. Takže do portfolia si napíšu příloha číslo 24, děkuji. Tak, teď jsme se dostali na konec ukázky číslo 4. Je to jenom kratinký záznam, protože, jak říkal Filip, tak
pro to, abychom neodjížděli, abychom odjížděli s co největším penzem natočených materiálů, tak jsme měli dvouhodinovku a už se tam projevila trochu únava z toho detektivního pátrání. Ale zrovna za ní mluvila o nadšení, že? Ano. Předtím. Ale viděli jste práci s portfolií. Možná podobně vypadají ti lidi, co nás teď poslouchají. Já myslím, že ne. Viděli jste práci s osobními portfolií žáků. Já se určitě dostanu i k tomu vašemu hodnocení na vysvědčení, ale ještě pojďme dokončit zásadu 9. Viděli jste nejenom práci s portfoliem, sebehodnocení žáků a proběhlo tam i v těch skupinkách vzájemné vrstevnické hodnocení, to znamená ocenění toho třeba, kdo ve skupině přišel na nějaký dobrý nápad a podobně. Filip mě pak určitě doplní. Ocenění pomoci mezi skupinami, o tom už jsme mluvili, a zdůraznění dosažení společného cíle a té vzájemné spolupráce ve skupinách. Jaké jsou přínosy pro žáka i učitele tady u tohoto typu hodnocení? Stává se nám tak důležitou zpětnou vazbou pro žáka a zároveň cestou k posílení vzájemné důvěry mezi učitelem a žákem. Žáci přesně vědí, za co jsou hodnoceni a mají možnost ve výuce opakovaně zažívat pocit úspěchu. Jsou při vzdělávání aktivní, objevují, rozvíjí dovednosti důležité pro budoucí uplatnění v životě. Postupně se dostáváme i k postoji, že primární je, co umíš, co se naučil, a ne, jakou si dostal známku. Žáci dostávají prostřednictvím pozitivní zpětné vazby i doporučení pro zlepšení způsobu další práce. Máme tady i checklist k zásadě 09, kde máme opět rozfázovány kroky pro učitele. Učitel má společně s žáky vyjasněná a popsaná kritéria hodnocení, má společně s žáky vyjasněná pravidla způsobu hodnocení jejich práce. O level výš už jsme, že v případě slovního hodnocení poskytuje žákům doporučení pro další způsob práce a učitel má pro sebe vytvořený záznamový systém o poskytování pozitivní zpětné vazby každému žákovi. Tak my samozřejmě teď, abyste z toho nezískali dojem, nechceme tady dělat revoluci a naznačit vám, že máte všichni zrušit sumativní hodnocení, ale mluvíme tady o těch jasných, vyjasněných a popsaných kritériích a o tom, že rozvíjíme právě ty dovednosti, o kterých jsme mluvili. Já teď poprosím pana učitele Filipa, jestli by ještě doplnil to, co vlastně hodnotili v rámci těch skupin a také bych vás teda poprosila, abyste se vyjádřili k tomu hodnocení vašemu na vysvědčení, ale tak pojďme postupně. No mě tady už napadlo strašně moc věcí, tak doufám, že to nějakým způsobem dokážu sformulovat tak, aby to neuspávalo. A co se týče toho hodnocení, tak žáci na konci hodnotili sami sebe, svoji práci ve skupině, bylo tam, jakým způsobem jsem zvládal tu roli, jakým způsobem jsem přispěl té skupině, bylo to tam ať už textem, že psali, anebo si tam jenom vybarvovali hvězdičky u některých věcí, a pak si vzájemně dávali ocenění. Za mě je důležité, aby se ti žáci navzájem oceňovali, ono to tam i zaznělo v té první ukázce video, když jsem říkal, že ten vedoucí toho týmu je pozitivně oceňuje, protože se nám může i stávat, že ti děti na sebe prostě nejsou příjemné, a ono to samozřejmě nikoho nemotivuje k tomu, aby potom něco dělal. Takže za mě je důležité, aby si dali nejdřív tu pozitivní zpětnou vazbu a v případě, že chtějí a sami si to vyžádají, tak dostanou doporučení třeba od těch spolužáků. Taky ve skupině. Jo, ale musí tam proběhnout, nebo jako to pozitivní hodnocení, nebo to ocenění toho, co se povedlo, je fajn, když žáci dělají všichni, a to doporučení, když fakt je tam ten souhlas, že to chci slyšet, jako jak bych se mohl zlepšit. Jo. My třeba i v rámci čtení příběhu v dílnách psaní, tak tam taky nejdřív oceníme pozitivní a pak se zeptáme toho žáka, chceš slyšet i nějaká doporučení, jak by se mohl zlepšit. A pokud řekne ano, tak teprve v tu chvíli mu ostatní spolužáci konkrétními způsoby, kdy máme kritéria toho, jak by to mělo vypadat, tak mu doporučují, jak by mohl zlepšit ten svůj psaný projev. A myslím si, já jsem měl velký problém. Chci zdůraznit, protože ta brána do toho slyšet i tu rozvojovou oblast, nebo kritiku, je velmi důležitá. To
i třeba po nějakých hospitacích je fajn ocenit a pak se zeptat, že mám tady nějaká doporučení odhalené rozvojové oblasti, chceš je slyšet nebo ne. A nebo otázky, to je taky dobrý. Mm-hmm. Mám tady nějaké otázky, co by mě zajímalo, tak chtěl, jestli budeš chtít, tak se na ně rád zeptám, nebo jako vede to taky k tomu, že ten člověk... My učitelé jsme víc mentoři než koučové, tak jako snazší je pro nás dávat ta doporučení, než klást otázky, ať si ty odpovědi najde člověk sám na základě našich otázek. Ale myslím si, že i v tomto se řada z učitelů zkvalitňuje. Být spíše koučem než mentorem. Co se týče těch kritérií, tak já třeba osobně jako jsem měl velký problém dávat špatné známky žákům. A tím, že jsem si nastavil ty jasná kritéria, tak už mi to nedělá takový problém, protože vím, že to není... já neříkám tím, děláš to špatně, říkám tím, nesplnil ty zadaná kritéria. Tak to je pro mě... Neodpovídá zadání. No, prostě tím se mi ta známka stala smysluplnou, protože má pod sebou jasně dané parametry toho, co vypadá, jak by to mělo vypadat, abych dostal nějakou známku. A co týče těch portfolií, tak to, nebo u všech těch metod, co my u nás ve škole zavádíme, tak vždycky je tam i ten jako první rok, půl rok, kdy si třeba říkám, tyjo, nám se to moc jako nedaří, nebo přijde mi, že to nefunguje úplně. Ale je pak, protože to je dlouhodobý proces, tak je pak super vidět třeba, když v dalším ročníku nebo v dalším pololetí ty děti najednou už pracují v té metodě přirozeně a je to pro ně úplně normální, kdy před tím půl rokem to vypadalo, že to nikdy nezvládnou, takže jako... Teď narážíte na ty portfolia? No, s portfolií jsme pracovali nějakým způsobem, tento rok jsme přidali rejstřík, což vede děti k tomu, aby si to líp organizovali, vede to i k větší zodpovědnosti, že si nějakým způsobem musí vždycky zaznamenat po hodině, co si tam zakládají, mají tam nějaké konkrétní znaky, jakým způsobem si značí, jestli je to povinná příloha, není to povinná příloha. A příští rok plánujeme zase další krok nahoru, protože nám tady tento nástroj není úplně dostatečný pro nás, tak potřebujeme to ještě trošku zase povýšit. Ale to říkám postupně, no. Člověk to tak objevuje, myslí si, že něco jako už má dobře a pak zjistí, že tam je nějaký problém, který potřebuje polepšit. Takže je to i práce sám na sobě u každého určitě, učitele. Vždycky. Chceš to nějak doplnit? Teď tak, jako, tuto úvahu? Zásada zásad. Ano. Chci-li učit, tak se musím sám učit. Chci-li někoho rozvíjet, tak se musím sám neustále rozvíjet. A chci odpovědět na tvoji druhou otázku, Zoni. Ano, jestli si Filip teda domluvil, tak teď k tomu, co jsme chtěli, nebo aby ho nebrzdila v dalších vyjádřeních, tak se zastavme u toho vysvědčení a vůbec u využívání slovního hodnocení ve vaší škole. To pan ředitel vymyslel filucky, tak poslouchejte. Jako mě i to sumativní hodnocení baví. A některé děti nebo některé osobnostní typy ho potřebují, je jim příjemné toto hodnocení. Někteří rodiče tomu rozumějí s nás, takže vysvědčení máme hezky se známkami, ale v každém ročníku, v každém pololetí je doplněno slovním hodnocením, ale nějakým dopisem, zpětnou vazbou. Mm-hmm. A každý třídní učitel v kooperaci s asistentem pedagoga, případně s tandemovým třídním učitelem nebo dalšími učiteli, dává dohromady takový sumář, buď celkový, anebo za každý předmět, tak jak je to přirozené tomu učiteli. Někdy hodně je to práce společná i s žákem nebo se spolužáky, protože i ti tam mají svůj prostor na nějakou zpětnou vazbu. A někdy je znát, že ten učitel je třeba výtvarník, že to má krásnou vizuální stránku. A je to takový jasný i produkt toho třídního učitele a v tom je to hezké, že i toto pro nás nemá nějakou vázanou podobu, i v tom máme svobodu. A přitom to má krásnou výpovědní hodnotu a to doplnění k té známce, co normálně chybí. A buď je to dopis, vzkaz, doporučení, prosba, povzbuzení. Já myslím, že každý třídní učitel už je dostatečně nacítěný na každého žáka,
a ví, nebo případně na každou rodinu a ví, co je vhodné tam napsat. A ať to má nějaký žádoucí dopad na toho žáka. A vím, mám zpětnou vazbu od některých rodičů a rodin, že některá ta slovní hodnocení doma propláčou a některá ta... Štěstím. Štěstím a hrdostí a některá ta slovní hodnocení visí dětem doma v pokojičku na nástěnkách. Že to je něco, co fakt se jich dotýká nějak bytostně a je to nástroj k tomu, aby se ta osobnost dál ještě narovnala, sformovala, mohla dál povyrůst. Můžu je doplnit to, že některá končí i v koši? To bych řekla. Možná hned za dveřma školy. Ale to prostě k tomu patří, že jo. To je jako, já jako třídní učitel jsem slovními hodnoceními prošel už asi třikrát jsem psal slovní hodnocení každému žákovi a my jsme se zaměřovali vždycky na jiné oblasti, že to nemusí být čistě jenom na to, na to učení. Jakože já totiž jsem jako češtinář a výtvarkář, takže se soustředím na tyto dva předměty a úplně vytahovat zpětnou vazbu od ostatních učitelů, nechtěl jsem je tím úplně zatěžovat, tak jsme se soustředili třeba na to, jak dodržují pravidla teďka, naše třídní pravidla. A hodnotili jsme to z pohledu, že si to buď žáci, naposledy si to žáci sami hodnotili, sami sebe, jakým způsobem si stojí a hodnotili to hvězdičkami. Pak mi dostali nějakou zpětnou vazbu ode mě od pana asistenta a každý dostal takovou A5, kde to měla i hezky vizuálně zpracovaný. A předtím jsme to měli tak, že jsem psal já, pan asistent a teďka spolužáci, takže taky spolužáci dávali nějakou pozitivní zpětnou vazbu na toho svého kamaráda nebo spolužáka. A přijde mi to jako super nástroj, byť je jako časově samozřejmě náročný. Není to úplně jednoduché napsat každému žákovi takový dopis. Ale tak je to cesta, jak vytvářet nějaký partnerský vztah nejen s tím dítětem, ale i s rodiči, s rodinou. A mně se líbí, že některé zápisy jsou takové kronikářské, že tam třídní učitel zachytí i to dané pololetí, co to mají všichni žáci zhodné, co spolu zažili, kde byli, čeho se účastnili, co se naučili, kam je ten rok posunul v mnoha oblastech i v těch společných prožitcích. A myslím si, že jednou, toto, jako ta základní škola je obrovské a stěžejní období pro každého z nás a těžíme z něj možná celý život, i třeba z těch vztahů, co jsme tam navázali. A někdy je fajn si to fakt vytáhnout a zavzpomínat si, zvláště, že u toho třeba ještě nějaká fotografie. A mně přijde důležité, co jsem viděl, že na základě byť té pracné části, kdy ten člověk, nebo kdy ten učitel každému žákovi dává nějakou zpětnou vazbu. Za prvé ten žák, pokud to neděláte strojově, to znamená, každému píšete to stejné, tak on si uvědomí, že to mezi sebou samozřejmě sdílí, takže vidí, co jsem jim napsal. Tak když vidí, že každému se napsal něco jiného, tak se na to zaměří pozorněji. A pak je úplně úžasný pozorovat, když vidíte, že v těch oblastech, které jste jim třeba nastavili jako rozvojové, kde vidíte, že jako je třeba trošku zapracovat, tak se tam nějakým způsobem posouvají a jdou po té cestě, což mi přijde úplně skvělý. A jinak v rámci českého jazyka my děláme každý čtvrtletí nějaké zhodnocení toho čtvrtletí a tam se teda zaměřujeme čistě na češtinu. A to mi přijde taky fajn a není to zase tak náročné si udělat na to pracovní list a každý žák si prostě sám sebe zhodnotí, jak to vypadalo tento čtvrtletí. Ale je samozřejmě zase je to postupný proces, kdy ti žáci se vůbec učí, jakým způsobem sebe sami hodnotit. Nikdy neví vůbec, co mají napsat, tak je dobré k tomu jim dodávat nějaké jako návodné věty. Třeba je oceňují se za, nebo cením si toho. Jo, jako dát jim nějaký možnost doplnit třeba jenom do nějakého souvětí. Jak to vnímají? A ne vždy je potřeba zahltit to dítě nebo toho rodiče záplavou věd. Někdy člověk může být stručný a i to může mít krásný dopad. Já moc děkuju tady za ty odpovědi. Doufám, že jsme vás inspirovali. A zeptám se i vy, jestli máme nějaké reakce. Čas se nám nachyluje, takže směřujeme k závěru, ale přesto vám samozřejmě chceme dát prostor ještě. Já si tady ještě dovolím aspoň poslední dotaz. Prosím, jsou vaše třídy heterogenní až tak, že jsou přítomní žáci z LMP s upravenými výstupy vzdělávání až na minimální doporučenou úroveň? A děkuji za nahlédnutí do vaší školy. Snad takový bude přibývat. Ano,
Děkuji. Máme žáky z LMP ne v každé třídě. Dokonce toto je třída s žáčkem z LMP. Který tam teda zrovna v průběhu natáčení chyběl, tak tomu se intenzivně pod vaším metodickým vedením věnuje pan asistent, jestli to chce Filip nějak. Tak tam samozřejmě zapojení takovéhle žáka je trošku složitější. Není úplně jednoduché ho zapojovat do těchto všech aktivit, zvlášť konkrétně, pokud ten žák jako vyloženě nechce se tady takovýhle věcí účastnit, tak jako je dobré ho nějakým způsobem jako motivovat, snažit se ho zapojit, ale pokud odmítá, tak aspoň, jak říká Zona, pod tím naším metodickým vedením ho provádí ten asistent a snažíme se mu tam ty prvky té naše výuky prokládat. On tam nebyl, ne že by byl někde schovaný, ale byl nemocný. Víc dětí tam chybilo, že? Ano. Ale jako toto je taky pro nás velké téma, žáci z LMP. A pořád si vyhodnocujeme naši práci tak, aby stále byla efektivní, aby jsme ty děcka rozvíjeli, vedli je k nějaké zodpovědnosti a samostatnosti a nevedli je k nějaké rozmazlenosti. V tom slova smyslu, ať je neučíme k tomu, že jsou na nás závislí a že bez toho dospělého nic nezvládnou. Ale to jsme se naučili až za několik let si toto opravdu vyhodnotit a hlídat. Je tam těžký najít tu míru mezi tím, kdy je to jako fakt pro to dítě ještě únosný mít takovouhle zodpovědnost a kdy už využívá toho, že ví, že prostě mu někdo dopomůže. No? Jako je to takový balanc prostě na hraně. Tak teda ještě poprosím Ivu. Já bych si ještě dovolila, paní Horáčková se ptá nebo píše, přemýšlím, že se mi nechce objevovat Ameriku s portfoliem, ale jsem úplný začátečník, používám jen doplňkově, ale to, co poslouchám, mi zní velmi zajímavě. Mohli byste mě odkázat na nějakou literaturu nebo seminář, kde si o tomto mohu popřemýšlet více? Já teda musím odpovědět za sebe. Já vám doporučuju spíš, ale to odpovídám já svým typem osobnosti, návštěvu v nějaké škole a hovor s nějakými učiteli, kteří už takhle jedou. Za mě je to mnohem lepší, než číst si literaturu. A na to je tady specialistka Zonička, ale nám se vyplácí se vzájemně inspirovat. A my samozřejmě, kdyby kdokoliv chtěl nás navštívit, tak vás rádi, dělám výborný kafe, rádi vás přivítáme, rádi vás pustíme do hodin. Já jsem chtěla říct právě, že jsi pozval všechny k sobě do školy. Všech těch 380. Tam ten proces toho vytváření těch portfolií, tak začali jsme tím, že prostě jsme měli tu potřebu mít ty portfolia, protože dneska už ten sešit často nestačí, prostě vytváříme nějaké pracovní listy nebo dáváme žákům pracovní listy, které chceme, aby si zakládali, aby nekončili v koši. Tak tomu automaticky slouží portfolio. Jednu jako taky jsme načerpali z literatury, prostě přirozeně to ke mně přišlo, že to potřebuji. A zase, jak i Filip říkal v předchozím vstupu, každý rok to upgradeujeme. Nestačí mít jenom portfolium, ale pracovat s ním, nestačí jenom s ním pracovat, ale dávat do něho nějaký řád a systém. My jsme začínali z rychlovazačí, měli jsme tam rozdělení na tři sekce mluvínce, literatura, sloh. Pak jsme zjistili, že z rychlovazačů nám to vypadává všechno, že prostě máme moc příloh na to, aby to udrželo, jsme šli na tvrdší složky. Teďka se potýkáme třeba s tím, že jsme to dávali do eurosložek, tak je to spoustu plastů, který zbytečně používáme, tak příští rok chceme dělat ty dírky sami, aby to nemuselo být v tom plastu. A ať je naše environmentální koordinátorka spokojená. Přesně, ale to, já s tím mám taky jako problém, že ty eurosložky furt házíme, jako je jich strašně moc. A teď jsme přidávali v tomto školním roce, ale to bylo na základě toho, že jsme více učitelů pracovalo s portfoliem, jsme se sešli ve třech a hledali jsme nějakou cestu, jak to posunout tak, aby jsme byli všichni spokojení a aby ty. Protože když jsme tři a ve třech předmětech ti žáci pracují se stejným typem portfolia, tak tím se jim to jako dělá snažší, protože potom ví, že takhle se pracuje tady a ten systém je stejný, byť ty přílohy jsou jiné. Takže proto to nás vedlo k tomu, aby jsme to nějakým způsobem sjednotili a čeká nás určitě nějaká reflexe teďka na konci školního roku, když si řekneme, tyjo, toto nám fungovalo, toto nám naopak vůbec nefungovalo, co můžeme udělat pro to, aby to bylo lepší příští rok. Takže říkám postupně. No.
Začal bych tím vůbec, že bych ty portfolia do příštího školního roku zařadil. To znamená, děti, přineste si, doporučuji. Ale s jakým smyslem? Co je ten směr? No, jestli tam chci zakládat ty materiály, nebo jestli chci, aby ty děti v tom vyhledávali, v těch materiálech. A proč? Aby tam třeba posuzovali, mě napadá, svůj pokrok. Že se podívám, super, jak jsem na tom byl v září a podívej, kam jsem se posunul teď v listopadu. Už to pro to formativní hodnocení, proto když se píšou třeba testy, tak učitelé jim dovolí vytáhnout si svoje portfolia, kde mají poznámky, svoji práci, můžou to brát jako oporu. My jsme pracovali se sešitem, takže jsem jim občas dovolil při testu do něho nahlédnout třeba v poslední minutě. A tam už to dítě pak je mnohem víc motivovaný si ten sešit víc hezky, než když jenom dostane jako kontrolu. Jo. Je to dobrý. Takže... Myslím, že už se moc rozvykládáváme zase. Ale na konci. Fajn je. Tam už je 4-2-5, pane řediteli. Tak možná už jsou všichni odpovědní. Doufám, že ne. Jako důležité je si říct, proč chci pracovat s těmi portfolii, proč to chci zavést, k čemu... To bude sloužit. Ano, je to nástroj k čemu? Kam mě to nasměřuje, kam to ty žáky posune. Je to takové vaše vlastně společné dílo a společně se podílíte na tom úspěchu každého žáka, co je vlastně motem našeho desatera. A já samozřejmě zase doporučím prostudovat si zásadu 9. Znovu říkám, stránky zapojíme všechny. Během krátké doby bude k dispozici publikace, kterou si můžete kompletně vytisknout a pracovat s ní. A opět, nebo pracovat v elektronické podobě, tak opět je tam spousta odkazů i právě na portfolia, ale doporučuji taky, já sama, když si zadáte kompetenční mřížky nebo mapy učebního pokroku nebo portfolia do svých vlastně počítačů, tatíček Google, teď jsem se do toho zamotala, tak určitě tam sdílí spousta učitelů nebo spousta různých i Národní pedagogický institut inspirací, jak ta portfolia vést, jak s nimi začínat, jaké druhy i těch portfolií mohou být, jo? Že máme diagnostická portfolia, sběrná portfolia, ale do toho už se teď nebudu opravdu zamotávat. Ale sdílejte se, spojujte se, navštěvujte se, doporučujte si vzájemně. Klidně nám na ze Svatopluku najdete e-mail na mě, paní, která měla ten dotaz, tak klidně může napsat mail a já ji rád. Mně Filip odpoví třeba po týdnu, tak vám třeba do dvou. No, tak chýlíme se ke konci. Já ještě, než se přiblížím k závěrečnému tady finiši a poděkování, tak bych ráda vám ještě ukázala právě ukázku z příloh v té publikaci. Tady máme například losovátka, je tam k ním i vysvětlení. Tady máme třeba přílohy k zásadě 2, kde máte zrovna gesta vůbec nerozumím, mám určité nejasnosti, naprosto rozumím, takže můžeme ta gesta takhle sdílet nebo je mít na kartičkách. Tady máme třeba vymezení časového rámce na úkol prostřednictvím nějakých symbolů. Když se posunu dál, tak tady máme přílohy k zásadě 5 opět, kde máme vlastně role ve skupině, takové náměty, jaké role můžete při výuce využívat. Vy jste viděli v naší videoukázce, že tam byl zapisovatel, vedoucí, sběrač informací a časoměřič. Ale vidíte, že tady máme náměty na spoustu dalších rolí ve skupině. Teď ukazuji přílohu v zásadě 6, která vlastně vyjadřuje to, jestli žák třeba rozumí zadání úkolu, ale samozřejmě kreativně můžete tvořit spoustu jiných. A tady máme zrovna takovou jako kdyby mapu učebního pokroku, kde si žák a může si to založit do portfolia, kde si žák třeba znázorní konkrétně, jak se v nějakém třeba předmětu nebo úkolu posunuje a podobně, tak jak o tom teď krásně mluvil pan ředitel a pan učitel Filip. Tak, tady máme uvedeny zdroje k zásadě 2, k zásadě 5, je to jenom takový základní výčet, jak připomínám znovu, že u každé zásady je těch zdrojů a metodických materiálů určitě mnohem více. Já teď ještě poprosím,
Ivu o poslední takové nějaké reakce? Do reakcí máme mnoho, všechny kladné, my velice děkujeme, ale ještě bych tady si dovolila jeden dotaz. Paní kolegyně by se ráda zeptala, že rozumí tomu, že tento způsob výuky je velmi prospěšný a výhodný pro heterogenní třídy, slabší, silnější žák, ale neumí si úplně představit, jak tyto připravené aktivity nastavit v hodinách, aby se mohli zapojit i nově příchozí žáci z OMOJ. Tak jestli ještě bych mohla požádat o tuto odpověď, jestli máte. Mm-hmm. Tak jako já něco řeknu a budu přemýšlet a pak řeknete vy a vy už si to rozmyslíte. My máme štěstí, že žáky z OMOJ nám přišli v takovém věku do ročníku, kde ten třídní učitel nebo ten asistent pedagoga s nimi může mluvit jejich rodným jazykem. A my se snažíme, protože máme velmi dobrou zkušenost s ukrajinskými žáky, my se snažíme jim většinu textu překládat, ale taky i jim vytvářet určitý nekomfort v tom, že bychom byli rádi, aby jsme je taky nerozmazlovali, ale aby oni se začleňovali do toho nového prostředí co nejrychleji. A ve skupinové práci žáci jako spolužáci už jim umí adekvátně dopomoct. A pokud zrovna nepomůže čeština, tak si pomáhají angličtinou nebo němčinou. Je to příjemný. Pak vnímat tu výuku, ve které zaznívá taková makaronština a přitom žáci dávají podporu těmto novým spolužákům a případně zasahuje někdo z vyučujících, kdo má tu výhodu, že umí mluvit rusky. Já jsem teda žáky měl pouze v 9. třídě a jeden z těch žáků se naučil, vlastně tam byl už od osmičky, se naučil docela dobře česky. Hodně na sobě pracoval sám, já jsem mu dával tak jako základní učiva a plus měl nějaké doučování, takže on postupně prorůstal a jedna žákyně zase tak česky se nenaučila, ale vždycky se právě buď přeloží ten text, nebo se jí to dá jako neumětelsky, já rusky neumím, takže to hodím do překladače a snažím se jako jim říct, že to prostě je to nejlíp, co můžu. A nebo jsme třeba pracovali s dramatem a měli normálně to drama v ukrajinštině nebo v ruštině, takže mně přijde, že právě tady tato práce k tomu vede trošku víc. Viděl jsem i v Brně ve škole, kdy byla skupinka Ukrajinců a měli nějaké jiné zadání, naopak, měl jsem tam, protože to byla hodina ruštiny, tak oni místo toho, aby překládali češtinu do ruštiny, tak to dělali naopak, jo? Že měli ty česká slovíčka a měli je nějakým způsobem propojovat a ostatní studenti měli ruská slovíčka, takže jako myslím si, že to jde, ale určitě je to docela dost náročné, si myslím, že no, ale vnímám i těch spolužáků, že je pro ně příjemné dávat někomu oporu, že v uvozovkách na nich někdo závislý a že jejich role v té hodině je i smysluplná díky tomu, že můžou pracovat se spolužákem, který jejich pomoc potřebuje. Já ještě dodám, že Národní pedagogický institut samozřejmě vydává i metodické materiály v této oblasti a máme stránky www.cizinci.cz, kde jsou různé třeba i krátké spoty, jak pracovat se žáky cizinci a měli jsme na tato témata i vlastně webináře. Náš kolega Miroslav Vosmík dělal třeba webinář na téma spolupráce třeba asistentů pedagoga z Ukrajiny, právě jak efektivně nastavit tu spolupráci s učiteli a podobně, takže můžete hledat i tady, ale to, co řekl teď perfektně Filip, zdůraznil, že vlastně na tom nastavení výuky, co jsme si teď ukázali, právě i v rámci těch skupin, do pomoci mezi žáky, rozfázování úkolů, právě třeba i pomocí piktogramů, obrázků a tak dále, tak vlastně podporujete i ty žáky s odlišným mateřským jazykem, aby třeba jste jim pomohli pochopit ten úkol a začlenit se do toho kolektivu vrstevníků. Mohli by mít třeba roli časoměřiče, že jo, a zažít úspěch. Ale tak ono to zní, ale tam to byla důležitá role. Tak prostě čas
můžou změřit. Tak, já děkuji moc za spolupráci. Máme tady před sebou poslední slide, takže kdybyste chtěli nějak ještě reagovat, tak je, já jsem se určitě zapomněla v úvodu představit, takže druhé jméno. Druhé jméno tady na tom posledním slajdu, Zona Bařinková, je moje. Nade mnou je naše paní vedoucí oblasti společného vzdělávání, paní doktorka Renata Votavová, která se na tom desateru velkou míru vlastně byla takovou jako kdyby hlavou celého toho desatera, jak jsme to společně tvořili. Takže já bych vám za nás, za Národní pedagogický institut, chtěla moc poděkovat, že jste s námi byli ochotni takhle příjemně strávit toto odpoledne. Doufám, že vám bylo inspirací. Samozřejmě děkuji moc za to, že jste nás pozvali do své školy, že jsme u vás mohli natočit výuku. My i za to, že jste... že z nás pozvala sem a doufám, že jste nám odpustili, že tady byla taková příjemná atmosféra, protože my se s Zonou známe leta, jsme velmi blízcí přátelé a Filip je výborný, srdečný pan učitel, který ho okamžitě mají všichni rádi, takže tak společně nám tady bylo dobře. Jo. Tak já ještě jednou opravdu děkuji za to, že jsme mohli tento webinář společně realizovat a děkuji i kolegyni Ivě, že nám takhle zprostředkovala vaše reakce v chatu. Takže ještě jednou vám přeji příjemný zbytek odpoledne a hodně úspěchů ve vaší práci, ať se vám daří. Děkujeme Bohumilovi. Nashledanou. Nashledanou.